Teď jdu se vyčurát a jdeme na finále. A všichni zahyneme. Ahoj dámy a panové, vážení diváci, já vás vítám a vítám zde i zbylé hráče našeho streamu na, doufám, že finální akci našeho Terminátora Annihilation Line, tedy linie anihilace, linie zničení. A je tady, jak víte, je tady Alex, je tady Pepa, je tady Petr a Michal, náš takový občasný spoluhráč. Budu rád, když nám dáte, nebo my budeme rádi, když nám dáte odběr. Prosím, dejte nám ho, klikněte na odběr. Like a komentář je taky dobrý, protože si pak můžeme povídat a pomůže to propagovat naše video. Ale my teď dojdeme do hry, protože jsme skončili přímo na místě. Vy to nevíte, ale je to docela dlouho, protože vlastně víte, protože jsme skončili u čističky vody, kde jste získali jste vlastně hlavní úkol, který seržant Davis. Zjistili jsme, že máme vlastního robostalkera. Tím robostalkerem je Skynet, protože ten hajzl o nás ví všechno. Ví i to, řekněte něco někdo vtipnýho, mě nic nezajímá, mě nic nenapadá teď. Ví i to, že jsi dostával ve škole na hubu, teda pokud jsi chodil do školy. Já mám střední školu! Tak vidíš, tak on ví, kam jsi chodil do školy a určitě tam pokud své roboty. High school je střední škola, že jo, na způsobu Ameriky, jo. Tak já mám střední školu! Snad byl určitě quarterback. To já nevím, kdy jste se narodili vaše postavy, protože někteří už čistku školu nemuseli. Ale ve světě Terminátora to je jedno. Já bych se nedíval, kdyby se tady Lucas Snow narodil v 19. století. Prostě Ne, já a Lucas jsme z toho ještě. Ty a Josh. Počkat, Lucas jsem já? Už mám přehozený. Už je nám 40. Obom. Jo, tak to je dobrý, to jste zažili normální, ještě starý svět. Počkejte chviličku. Teď nic neříkejte, já tady udělám pro diváky kouzlo a přehodím rámečky do správných těch kolejí. Pop, tak, a teď už jsme na správných místech. Omlouvám se, jak jsem to z jiných her měl přeházený, tak se mi to nedalo správně pořadí a já už si nepamatuju ani jako své vlastní jméno a jediný, o kom se věděl, že je správně, je Ondra jako GM. Jo, to je správný, že jste věděl. No vy jste dostali teda úkol, že máte vzít ten hackovací device, ve kterém je nahraný program, který se jmenuje Revenge of Sarah, ne? Nebo Sarah's Revenge, tuším. Mm-hmm.
A ten máte dostat do hubu, který je kousek odsud, ale za Annihilation, za linii zničení. A máte i souřadnice, kam máte jet. A tam vy se potřebujete dostat. Ale problém je, že za je to není to úplně vedle, je to trošku dál. Je to za opravdu za linii zničení, takže v místě, kde už by nemělo žít vůbec nic. A za B je to, teda vaše auto už nefunguje, protože jste se odpálili EMPčkem. Ale my jsme měli plán. Ano, ano, přesně tak. No tak povídejte, protože už je to na vás. Protože my vyhledáme mezi těma vrakama aut aspoň jednu funkční baterii a zkusíme auto zprovoznit. Ale, dobře. To bude celý. Jak to najít, tak to zprovoznit, tak zabere směnu. Takže pokud potřebujete něco dělat někdo jiný během směny, pokud něco potřebujete utratit, tak můžete. Tak, já myslím, že já a Arnoš můžeme pozbírat ty pušky těch termosek. Ano. A Lukas si může skočit pro svůj granát velice opatrně pod tý mrtvý holky. Mm-hmm. A vzít to druhý hackovací zařízení, protože možná se bude hodit. Mm-hmm. To můžete, protože teďkon máte celkem pohodu. A vy co obíráte nepřátelé? Zkuste z jednoho z těch terminátorů vyndat baterii. He? He? Jak? A? Ne, nebudou vyhořený, když je sejmu. Pod předním plátem je takovej soket. Ten otočíte, myslím, že po směru hodinových ručiček a vysune se. Tam je baterie. Nebude to vyhořený, když je louplo to MPčko? Ale jednoho jsme zastřelili dřív než hlouplo MPčko. Jo, raketometem a dokonce byl i mimo dosah toho MPčka. No. Vemte tu baterku. Když se poškodí, je silně nestabilní. Řekl bych tak desetinu kilotuny nestabilní. Raketometem. Ano. Přímou trefu rakety. Nebude tak těžký přivést k výbuchu. Vemte jí sakra. No, jenom bych rád podotknul, že se chystáme do otevřené náručí pekelné brány. Jo, tak možná se to bude... bušninu, teda baterku, uděláme z nich bušninu. Ne, to říkám tady těm dvou, já jsem na tvojí straně. Jo, jenomže tady ta mise se z polosebevražedný na sebevražednou stala docela rychle. Je pravda. Hupsík, dupsí. No jo, no, tak už to v tomhle světě chodí. A stejně, kdo by tady v tom světě chtěl žít. Přesně tak, chcete snad žít navždy. Pánové. Chcete snad dřít navždy, si říkal? Ještě jedna věc. My máme v autě furt svázanýho, smotanýho kapitána Edwardse. Co s ním? To pustíme, ne? No. Co s ním, veliteli? Asi ho bude muset pustit, no. Jako... Já se bude vzít nemůžem. Úplně střílet se mi ho nechce, na to nemám nervy. Ale na druhou stranu, zase ho pustit a riskovat, že potká být jedinýho člověka, který by tím jeho heretik chováním jako nějak buď nakazil, anebo zabil, to se mi taky nelíbí. Tak uvím se mu. Nemáme čas tady takhle rozhodovat, já jdu hledat baterku. Jasný. No, hledej, jestli dáme pusky. Jasný. Ale hodíš si na, budeš scavengeovat a pak budeš opravovat. Dobře. Ale dělá někdo něco ještě během toho té směny, co tady bude řešit? Čeká se otevřu i pravidla, abych chtěl tamto. Co tady bude řešit? Přes survival, že jo? Jo.
No, já nechci být úplná svině, ale už z principu, jak se tady ta hra hraje, a s tím, že už jsme nějakou tu hodinu dneska na cestě, a vlastně je tady práce jenom pro jednoho člověka, tak by ten zbytek mohl třeba jít spát. Protože může to být poslední šance, co by se můžeme prospat, a navíc potom Garcia se může prospat v autě. Je tady někdo jiný řidič než Garcia? No. Proč si Michal udělal Wolverina našeho týmu? Já trénink nemám. Hem. Zase to všechno vodru já. Kde je driving? Ale já bych to možná zvládnul, já mám AD na to, na driving. To máš to celé dobrý. Tak si jděte zdřímnout. Jako to Ačko tam je dobrý prostě. Jo, jo. Když tak to pušnu, a když tak to krušnu. Takže co, nakonec dáme jako šlofíka? No, já bych si dal, dává to smysl. Jo? Jako ne... Hele, já úplně jako nebudu protestovat vzhledem k tomu, že jsem přednedávnem uhasil pěkný plazmový zásah ze svého hrudníku. Jak jsem kvůli tomu sleepy. Jo, tak já na šichtu, já to tam akorát, já dojdu jenom pro ten granát. Tam, jak jsme nastražili tu naší pas, která vlastně jako jediná nesklapla. Nebo sklapla? Ne. Ne, nesklapla. Oni se vás všimli, když jste se přesunovali od toho místa, než to spustili. Jakoby. Tak tam takhle opatrně jsem tam ruku, zajistím granát, vezmu ten původní Garciův Sparkův přístrojek na hackování a tak. A potom jenom dojdu do mezi auto a tu vodárnu, co tam je. A tam si vytáhnu deku a hodím a udělám si nějaký to prostě na krostu si tak lehnu a kdyby něco, tak křičte. Jo. Hele Michale, prosím tě, tak je to na tech, protože ty scavengeuješ ty vozidla. OK. Tady je potřebuješ shiftu na scavenging pass from functional or inoperable vehicles. OK. Make tech roll. Can find a number of vehicle spare parts equal a number of success you roll. Tak nám to dobře začíná. Nula úspěchu. Můžeš pušnout. Asi budu muset. Se vystresuju hezky. Mích moc nezbývá. A vystresuješ nebo... Jo, vystresuješ si jednu žení šedničku. No, jestli to je stresné zranění, ale podle mě to je stresné. To je mentál, takže stres. Ale když pušuješ, takže je to vždycky za stres. Ne, jenom když hodíš jedničku. Tak. A vidíš. Tady ano, ve Vesnu je to snad vždycky. Protože jo, to má okay, trošičku jinak. Tak vám to omlouvám se. Nicméně mám dva úspěchy, hodil jsem. No vidíš, tak to si získal baterku, kterou si potřeboval. A ještě si dokázal odsát nádrž. Aha. Ňamy. To se může hodit, jo. No, někde v autě zůstalo tolik let, prostě nádrž s benzínem. Pořádně to promíchám. Škoda, že to naše je nafťák. Je to prostě to, co potřebujete. A to vadí? Já bych řekl, že naše auto, jako současná auto, už by měly být multifuel. No, Peťo, záleží, jak daleko chceš dojet. Jenom tamhle, k těm pekelným plamenům, dál už to asi nepojede. Na olej, myslím, že to nevadí. Na vaření. Prosím. Na vťáky můžu věci na olej na vaření, ne? No, ale bez turba.
turba nemají rádi s britovací volej. Benzín úplně nemusí. Turba, ale pořád aspoň někam dojedeš, ne? Vybereš pár večer, pár těch, pár hladových oken, kde mají fritě nějaký volej. Klasický starý diesel bez turba, ten jezdí na fritovací volej, no. A tady to příjemně voní, co jsem slyšel. Voní to jako, jako na hlavním nádraží. Jako na, na nádraží, kde dělají hranolky, to voní. Tady nikdo dělá hranolky. Dobře. Já jenom teda Joshuovi dám tu plazmovou pušku, co jsem měl půjčenou, ať má jednu u sebe, kdyby náhodou. A já si vemu jednu tu terminátorskou a nevím, kolik jsme našli náhradních munice do ní. No takhle. Oni mají... Ta munice je horší, protože tu mají připojenou oni k sobě do baterky, takže... takže tam je akorát jedna ta baterka plná. Jo. To je 20. Mm-hmm. A zbytek je prostě... Víš, jako oni si to sami dobíjejí. Že oni nepotřebují nosit zásobníky, že jo? Tenský. Ale je tam, jestli se nepletu, kolik tam bylo? 4 ty týpci? Mhm. Jo, ale jeden útek. Jo, no útek, on ten odběh tam, kam dostal zadání. Jo, jo, takže máme 3 ty pušky po 20 nábojích. Ano. To bude stačené. Ale to, co máte vy, ty co máte, vy máte tu karabinu nebo máte jenom tu pistoli? Máme pistoli a dvě karabiny. Jo, tak ty jdou použít, ty baterie. To je udělaný proto, aby se to dalo jako vyskavenžit, víš, jako... No, mysleli na nás úplně. Prostě ty, co používá odboj, můžou používat ty stejný, prostě ty baterky, aby právě to bylo... zaměnitelný. Když na bojiště získáš tu baterku, tak aby si mohl použít a obráceně. Jo. Když náhodou tvůj parťák padne... A pokud padne... jste si to vybili, tak si je můžete teď dobít, jo? Protože tam je pořád ten hub. Jo, tak to dobijem. Dáme si tam našli Tesla baterky, dáme si chrupku a Garcia mezi tím bude makat. Jako správný mexičan. Vy jste šli spát a Garcia tam maká. A jako bys nechtěl. Jako tak. Jo, no. Akorát jsem zapomněl, co bylo za to. Jestli bylo ráno, odpoledne nebo večer. Ráno jsme vyráželi, z ráno nám volali. Jeli jsme tam, nevím jak dlouho. Jasný, jednu shift jste jeli, takže to bylo odpoledne. To znamená, že teď je, a to byl boj, takže teď je večer. OK, takže je noc. Nám začíná, zapadá nám slunko. Když je hotovo. Okay. Na severu je akorát vidět červená linie. Občas proletí nějaký stroj někde na pozadí. Tak jo, chlapi, tak nasedáme. No já ještě než to, když skončím, tak ještě půjdu si projednu tu baterku z toho terminátora, mě to prostě nedá. Sice si všichni chrápat, ale já si ji vezmu. Jo, já myslím, že tu jsme vzali, když nám to Joshua říkal. No, OK, tak ale jestli ty ji vzali, tak je to klid. Jestli to teda nebyl problém. No já ne. Ne. Nebyl to problém. My jsme ji vzali. Teda já s tím problém neměl, tak. To zase taky to, já tomu nevěřím. No a než pojedeme, tak nám zbývá vyřešit jednu věc. Jo, ta věc neodešla. Já skoro by vytáhnu ten nůž, co měl. Otevřu ty zadní dveře a vytáhnu ho ven. OK. A je otáhnul 5 metrů od auta, tam ho pohodím. Ukážu mu ten nůž. Aha. A hodím ho, já nevím, 5-10 metrů dál, prostě vedle. A pak se vracím k autu. On se tam už nějak dopídělkovat a osvobodit se, že jo? Jo, on jenom ha! Ha! Hynete!
tam na tebe volá. Skyden se vás postará, není úniku. Hele, vem si poslední věc do hrobu. Skynet se tě celý tvůj život pokoušel zabít, my jsme ti teď dali milost. S tím nasednu do auta. Já nastartuju. Bude muset bez světla, takže žádný spěch. Píp, píp, píp. Tak. Dobrou, pánové, zbuďte mě, až budem na místě. Jo, jo. A šlapnu na to, no. Jo. Šlapni na to opatrně, protože jdem zatmit bez světla. Hele, jedu úplně jako kdybych hrál Medrunnera. No hele, a cílem, jak jedeš? Jedeš po hlavní, já vás přesunu zpátky na rolled up. Zapnu si navigaci. Nejbližší cesta Annihilation Line. Na nejbližší odbočce odbočte vpravo. Hele, dej si to ty Skynete. Ne, dej sem. Já ti ukážu, kde jste. Já vám tady nakreslím, kde jste. Jo. Tak. Vy. Jste tady. Vy jste tady, kde nakreslím teďkon křížek, který bude mít, řekněme, třeba svítící modrou barvu. Já počkej, tak to není křížek, tak to počkat. Tam to píše, píšeš? Freehand. Jo, na mapu? Hodil jsem vás na mapu? Hodil jsem vás na mapu. Já jsem na bílý ploše s čtverečkama. Ano. Jo. Aha. Už tam vidím to. Ale mapa tam není. Ne. Já tam vidím křížek a ne mapu. Aha, tak vím, držte. Ale víme aspoň, kde jsme. Ne, já totiž jsem tý hodil do špatné vrstvy. To je obrácená trojka, doufám. To vůbec nevím, co to bylo. Tak. Takže tady. Vy jste byli ve špatné vrstvě. Já jsem měl mapu ve špatné vrstvě, takže dobrý. Teď už mapu vidíte, že jo? Jo. Já jsem měl totiž nechtěný v GM vrstvě a ne v map vrstvě. Tam. Takže tady, kde jste, tak tam jste teďkon vy. A kam jedete? Není to zas tak úplně daleko. To, kam potřebujete jet. No, já to řeknu je asi tady. Takhle. Počkej, není to daleko? Jenom v jiném státě. To je daleko stejně jako celý Oregon. Kolik je Oregon nebo Nevada tady takhle na dělku? No, je to nějakých 250 kilometrů. No nic, no. No, no hlavně se musím dostat přes Annihilation Line. No. Asi nebude úplně tak jednoduchý, protože prej se na druhou stranu dostávají věci jenom po smrti. Ne, tam se dostávají živí, ale vychází po smrti. Respektive už nevychází. Ano. No nic, prostě náš první krok bude přiblížit se k Annihilation Line a zjistit, jak se dostat za ní. No, otázkou je, jestli chcete průbnout nějakou cestu, po který se dobře dá jet, anebo fakt nějaký jako terén. Nechci říkat les, protože les tam není, ale terén. Tyjo, tady bych... Já bych možná zkusil ten terén, i když jako třeba tam nebude Skynet čekat někoho. No ale Annihilation Line, co tak koukám, tak bude minimálně nějakých ještě 15-20 kilometrů daleko. Ano. Takže můžeme kousek jet po silnici, ať nedrtíme úplně auto a pak to vzít do terénu a jet terénem. A až se dostaneme nějak hlubš za Annihilation Line, tak můžeme zase jet na silnici, protože 250 kilometrů v terénu tohle auto asi nedá. Navíc myslím, že možná třeba bude jenom 100 metrů ta Annihilation Line a potom je už nezajímá nic, protože tam nic nežije. To je otázka. Já bych řekl, že to bude mnohem hlubší celá tahle sranda. No, bohužel je ono. Musíme doufat, že tam je třeba nějak dýchatelný vzduch.
deep shit. Jestli ne, tak máme problém. Tak. Já nedokážu udržet běh na 250 km. Tak se uč. Dobře. No minimálně by to chtělo, ale aby jsme někam zajeli a aby... Protože teď jako tu šichtu... No, jo, takže ale prostě... já jedu pomalu, ale jedu se zasnutýma světlama. Mm-hmm. Ne to. A opravdu jedu po silnici. Jo. Hele, tam bude třeba, ale... přemýšlím, jestli... Takže jdeš úplně po silnici. Občas nad váma proletí letadla. Nebo přímo ne letadla, ale ty Hunter Killery. A vy jedete... Oni nelítají přímo nad silnicí, takže jako oni nemusí jako objíždět tu silnici. A nesvítíte teda, to chápu. Ne. Nicméně... Některý Luděk dodal, oni sice neslyší, ale vidí. Nicméně já si hodím tady, jestli náhodou vás nezaznamenají. Házím... No vidíte. Tak, takže míříte k Annihilation Line a to je v podstatě obrovská, když se podíváte na ní z nějakého místa, vidíte fakt jako stroje, který pálí to, co je před nima. Oni to prostě pálí, jako plazmou. Tam jako nic... Prosím? To by připomíná dědečkovo vyprávění o Vietnamu. Nepálí každý kus země, ale každý město, každý barák, každou prostě věc, kde by někdo mohl být. Tak prostě to přímo napálí do toho několik raket, plazmových raket, to vybouchne. Vidíte tam jako desítky a desítky T-800, který vždycky tam vkročí a prohledávají všechno, na co přijdou. Tak. By stalo se dostočit to do té divočiny, když už to máme na vizuál, a zkusit to obět. Jako tolik té osmistovek najednou jste, jako vidíte v tom jednom místě, kam koukáte, neviděli. Je jich tam fakt hrozně moc. Nebo tyhle koncentrace, tam jsou tam nějaké jako hlídky? Jo. A to jsou pozemní nebo ty Hunter Killery? Většinou Hunter Killery, který mají třeba 4 až 6 těch termosek naložených, aby mohli vysadit. No a co to udělat tak, že použijem ten výbuch jako diverzi? Oni začnou pálit, něco vybouchne. Všichni z okolí se stáhnou tam, protože tam evidentně něco je. A my proklouzneme terénem bokem. Teoreticky možný to je, ale myslím, že v první řadě bych se zkusil dostat se přes to přes bez akce, protože tenhle plán teoreticky můžeme spustit tak jako tak, ne? No musíme někam jako připravit tu výbušky. Respektive tu baterii. Už tady bylo. Jedu autem. Tak mám tady zatočit nebo ne? Řekněte rychle, do 10 minut přejdeme na... Pak už nemůžu si jet. No už bychom, jestli už vidíme termosky, jak pálí města, tak bychom měli si jet ze silnice. Jo, to jsem bral, že jste si jeli, to jako teďko ne to. Jo, neboj. Tak. Luďku, dělej mi spotera. Jasně. Půjčte mi dalekohled někdo. Tak mu půjčím dalekohled. A já se pořádně rozhlídnu a chtěl bych použít zase Ondro taktična. Minimálně zkus třeba odhadnout, co by pro nás byla dobrá cesta, nebo kde by bylo dobrý umístit tu nálož, to jako na to odlákání, když bychom pak objížděli, tak aby ty, co tu budou odlákaný na tu pas, tak aby měli co nejmenší šanci nás všimnout. Víte, co by teď byl krásný válečný záběr, typu, já nevím, to Expanse nebo nějakých tady těch novodobých seriálů, jak by ten smyt takhle prostě vykouk, rozhlednul se a najednou kolem letící blástrový výstřel. Půlka smyt se pryč. OK.
Tak si hoď. Hoď. Jo, asi command, nebo... Ne, to je rekon, viď, asi spíš. No, rekon. Já to mám jako talent, tam hod zmíněnej není, ale chápu tě. Dalekohled dává plus jedna, nebo ne, Alexi? Ano. Lítá mu tam ta taková ta čárka, co je vždycky ve filmech. Tak, já to pušnu. A mám dva úspěchy. Dva úspěchy. A jeden, vystresovalo mě to. A zajímá tě... Teda, jo. Já jsem taky vystreslej smysl, neboj se. Zajímá tě nějaká způsob, jak se dostat skrze. Jo, nebo odhadnout cestu, kde kdybychom položili tu nálož jako na tu odlákání pozornosti, tak oni jak se k tomu budou sunout, aby to zkontrolovali, tak my bychom je objeli. Jestli mě chápeš. A co navrhoval Michal. Michal, ta fúzní baterka, kterou oni v sobě mají, tak ta zlikviduje zhruba jako půl kilometru okruh. Jo. A dá se v podstatě jako na čas, jsem pochopil, že když ji správně přetížíš, jako vyskratuješ, tak ti dá chvilku, než bouchneš, že je v podstatě jako časovaná bomba. A mě taky vyhodil z okníka. No, právě. Z toho vycházím. Ano, dokážeš to nastavit tak, aby si jako správně vyhodil v tu chvíli, kdy potřebuješ. Taková malá atomovka. A jo. Protože štěstí to smete ještě nějaký termosky. Kvadle přivří a to je granát. Nejhorší na něm je, že bohužel nedohodíš tak daleko, aby ti to nezasáhnul. Ale no. To trochu nevím. Hele, máš dvě varianty. Naš just, při tom sledování. Zkusit projet jedným bývalým vyschlým korytem řeky. Který vidíš teď v rámci jako kopců a hor. Ale je to těžký terén a může se poškodit auto. Ale nehlídkujou tam. Jako vidíš, že tam jako vidíš loop prostě v tom jako ne loop, hole tam vidíš. Tak. jako v tom jejich hlídkování. A nebo pak po normální cestě odlákat je právě tím výbuchem, respektive, že by šlo tam jako dát tam tu výbušninu, připlížit se, odpálit a pak tam projet. A nebo třetí možnost je fakt jako odlákat je někam jinam a pak tam jako jet. Tak máš tři možnosti. Teď nechám na vás, abyste si vybrali. Mně se asi líbí do koryto té řeky. Dej si koryto, ale mně se líbí taky nejvíc, no. No, tak snad nezničíme půl osu, jak ale... nás čeká na dlouhý pochod. Sorry, Sparku, ale myslím, že budeš mít ještě šanci si udělat velký kabum. Pořád to můžeš nastavit, že jo, nebo jako udělat to na sepnutí, jako ten časovač. Já netrvám na tom, že musím něco vyhodit do vzduchu, hlavně aby jsme se tam přes tu věc dostali. Pak budeš mít prostě jeden atomový fúzní granát v autě pro potřeby. Jo. Se s ním všichni budeme cítit bezpečněji. Hele. Říkejte mi, kudy jet. Dobře, tak je to dost obtížné nařízení. Tím, že ti bude pomáhat, tak samozřejmě přidá bonus. Na to údolí nebo je lepší, kdyby si za volant sednul Sparks? Já myslím, že to je celkem pořád měl by odpočívat. Jako když, hodinově. Když ho proberete, aby odpočíval, jo. Tak ho proberete. Aby jako tak bude mít odpočinek. OK. Hele, jak říkávala moje babička, nech to v rukou Pána Boha. Já se postavím, já jsem na korbě, takže já se jako postavím a budu koukat na terén před sebou a říkat, jestli něco jako vidím tomu Lukasovi. Jo, hele.
Ondro, jak je hluboký to koryto? Dovolili bychom si tam aspoň baterku ruční? No, jako je to risk, protože to se může odrazit někam, to světlo. Tak ne. Já vám jenom řeknu, jak je to těžký teďko. A potom jenom ten Skynet. I got you. Ty přidáváš jedna, že jo, za to, že koukáš. Jo. Jo, jenom vydržte, já vám řeknu, jak je to těžký a pak se rozmyslete, co všechno dobrá. Budete. A tady v mezičase si můžeme popovídat, co byl náš nejlepší ten, jaký crossover komiksový s Terminátorem byl nejlepší. Já si pamatuju, když Termosku zmlátil Batman. To nebylo špatný, já si pamatuju podivný kola, když to bylo s Alienama. Že tam to nějak zmotali, že vlastně svět Aliena je po Terminátorovi. Jo, a myslím, že tam bojovali proti sobě. A Skynet tam čeká na moment, kdy znovu převezme moc. Nebo tak něco. Že nejen, že tam trpěli, měli problém s tím, že tam měli Alieny, ale že zjistili, že jejich jeden člen posádky je Terminátor, nebo byl. To je ale jedno zápletka jedničky, ne? Jako jo, ano, ale... Takhle. Řekněme, že tady je ten Android výrazně nebezpečnější. Mám pro vás obtížnost. Protože jsem říkal, že tam hoří ty plameny a podobně na vdálce, tak je to jako dim light, jo? A obtížnost za terén je -2, to znamená -3 celkem. Mhm. Že máš +1, -2. +1, -3, to je celkem -2. Jo. Já... můžu trošku to teď jako zafixlovat, začítovat, jak se to řekne. Já jsem ještě neutratil svých 10 pointů. Že mi jsem si rozpomenul na ty léta, co jsem jezdil na farmě s traktorem. Můžeš si je utratit hnedka, jak vyřešíte tenhle ten problém. Píči, jaký Game Master na dvě věci. Bývalá revolucione. Klidně se pak dej do řízení, ale až vyřešíte ten daný problém. Měl jsi to tam dát předtím, než se začalo hrát. Vůbec ne, to nejde hráčům na ruku. Jako vůbec mi nevadí, že si dáš do řízení, ale až po tomhle problému. OK, tu. A pak mi pošli to kilo, co jsem ti poslal spát. Jako jim dám úplatek a nic to z toho. Dobrá, tak -3 je celkově ten. +1 za Alexa, který se kouká a říká ti kde, takže -2. -2, okay. A ty si říkáš, že máš Ačko a Dčko? Ano. Tak to znamená, že máš Cčko, Bčko, Ačko. Pardon, A, B, Cčko a Dčko, tak. No, já obráceně jsem šel, jsem potočil to, ale... Jestli by z něčeho nešlo ještě získat nějaký plusík, ale... Takže D6, D8. Jo, tak já to jdu. Já to jdu hodit. Jako správný Američan se pokřižuju, když jedu do toho terénu. A Sparks má aspoň výhodu, že zemře ve spánku. Nevím, zničí to auto, že třeba. Jo, a Sparks zemře ve spánku. Když to dojde hodíš, tak nás čeká dlouhý pochod. A Sparks zemře ve spánku. Jako je zajímavý, že máte takových možností, ale proč se mi to nějak nelíbí, jedně z nás nie. Viděl jsem miliardu možných budoucností. A Spark zemřel ve spánku. Takže házím. A... O! Hodil jsem. No, jestli tam máš aspoň jeden úspěch, tak si to povedlo. Hodil jsem 2. Okay. Na 6 kostce. A tady jsem hodil 7. No tak. No se ne. Napínal, jak napínal prostě. Já nezaostřil se to. Já vím. To znamená, jeden úspěch, že jo? Že tam jedu a v jednu chvíli tam začne ten Arnoš. Arnoš, teď začne něco. Hej, vypadá to na hluboký bahno. Ubyť to. Fuck Madrana. V tom vyschlým krytu? Fuck Madrana, no hele, prostě. Napršelo? Jemný písek.
Radioaktivní deštík. Napršel. Bylo tam uloženo. Se tam snažím, pod země lije. Koukám každý kámen, poslouchám Lučkovo, prostě každý ten stupínek, tyjo. Vzpomínám, jak jsme takhle tenkrát tahali zaseklou krávu ze sila. Dobře. Byly časy. Jak jste dostali z krávu do sila? Ale je to hodně tam spadla. Náročný. Tož tady žádný na to mechaniky nejsou, že jo? Na krávu mechaniky? V silu? No, není, no. Na vyčerpání, že vás to, jakože to je fakt náročný. Jako, můžeš tam dát stres? Jsou, ale jsou tam ve stylu, když nejíš, nespíš a tak podobně. Já vím. Každopádně jste celou tu směnu jste projížděli tím korytem až dolů, nebo zbytek té směny. Takže vlastně z kopců a z koryta vyjíždíte, když se ráno rozednívá. Jste asi 10 kilometrů za Annihilation Line. Tak. Bym zjímalo, jak v tomhle tom, jako full offroad jako modu mohl spát, to netuším, ale... Je to voják v post-apu. Tak, 10 minut pauza. Myslím, že bychom se měli najíst a napít, protože jsme ještě dneska nejedli ani nepili. Já si odskočím za nejbližší křovíček. Za druhou stranu auta. Najíst se napít? Ne. Tam jdu udělat to, co musíš udělat, když jíš a piješ. Vím. Dobře. Když se najíte, napijete. Nechám tam jim tam kouřící organický a bobek. Jak takhle necháváš ten bobek? A vy jste se jako dojedli a tak a už se připravujete na to, že pojedete. Tak takhle necháváš ten bobek a z jedné rokle vystoupá takhle Hunter Killer. Chvilku na ně koukáš. Tam nejsou jako lesy, že jo? Prostě, to je jako planina prostě, stromy jsou tam takový, jak jsou za Alexandřema. No to mě teda poser. A to nejsou stromy, to jsou nějaký vedení, ne? No. Vypadá to úplně stejně. Za mnou jsou myslím nějaký někde stromy. No prostě takhle to tam vypadá, takže tam jako není úplně jako za co se schovat. Za kameny maximálně. A najednou prostě vystoupal spoza nějaký rokle. Ty tam se staženýma kalhotama akorát. O, tak rychle začnu stahovat. natahovat a... šéfe, máme problém. Hunter Killer na 12. hodině, teda spíš 6. Tak rychle za nějaký kryt. Třeba si tě nevšim. Vidíme ho nebo? No vy ho vidíte, prvního, kdo ho vidí, je Petr, ale říkám, tam není zase schovat. Petr byl schovaný se za nějakýma sutinama, kamenama a výmolama, že jo? A teď jako on z toho vyjel, takže ty si přímo si koukal, jakože velmi třeba 15 metrů od tebe. A jako čelem k tobě a ty k čelem k němu, on prostě vyletěl z rokle. A toho vidíš, jak on stoupá a pak ho vidíte vy ostatní. Není to daleko, je to fakt jako úplně u vás. Jo, takže to, že by nás neviděl nebo nezaregistrovali, ty jako šance asi taková jako, že Čína se stane tou mírovou zemí, která povede k kroku lidstva. Ano, není to žádný výsadkové, je to menší variace Hunter Killera, ale o to obratnější a rychlejší, jo, ale pořád bude mít jako dost jako spalební síly. Garcia, startuj! Co? Takže... menší znamená, že to je ten? Menší znamená, že to je... To není autobus, že to je velikosti třeba Fiata. To
to už... To už je menší než vozidlo, co? Nebo je, nebo je to pořád malý vozidlo. Ano, Fiat. Je to vozidlo pořád. Ano, Fiat je menší než vozidlo, ale stále se to počítá mezi vozidla. Už je to tak, ale... multipa, jako je pořád velký, že jo? Tak oni ty velikosti, které tam uvádí... Je to pořád vozidlo. ...obrněných transportérů. Je to pořád vozidlo. Hele, to asi jako se vrhám na korbu. Zvlášť jestli jako startuje ten. Ale táhněte mi ičko, aby jsme byli to. Počkej, já si dokonce vezmu kartičky. Já kartičky nemám, ale... Já mám dva. Dva, tři. Čím nižší, tím lepší, jo, je to pořadí. Jo, tři už tam je, tak jinak. Já mám čtyři. Petře, vytáhni jedničku. Nebo pětku, to taky akceptujem. Čtyři ne. Čtyři už ne. Dva. Taky ne. Taky ne. Jedna. No, já mám, ono to nejde vidět, ale já mám, je to vidět? Není. Ne. To je nula prostě tam je. Nula. To je 10. Štěstí vám pře. Já jsem neměl na kartičky, takže já jsem musel házet. OK, to znamená, že jednička, Petře. Pokud si nechceš s někým vyměnit iniciativu. No já si vyměním iniciativu s... Slučíte se, můžete na sebe řát. S Luďkem. Co má Luděk za iniciativu? Já mám trojku. Ale nikdo nemá, nejste pomalejší než ten. Ne, jo, než takhle, ten taky, aha. Takže. Dobrý, tak na to kašlu. Pokud nechcete něco to, anebo... Tak já tam běžím takovým tím hopskavým pohybem na začátku, kdy si ještě zapínám kalhoty. Máš bláto v kalhotech, tyhle. V těchto podmínkách ho tam máme všichni. Dobře. A potom běžím k autu, jenom pohyb čistý. A ty jsi šel se ve stejném hexu dokonce. No, víte, jako on, jo? Ano. No, tak tam skočím do auta a začnu, nebo prostě já skočím do auta a začnu tam vytahovat tu svoji pušku, kterou tam mám někde položenou. Když ne, hex je 5 metrů zhruba, takže určitě nejsi ve stejném, ale vedlejším. Ale můžeš si hodit na move, jestli se tam dostaneš do auta. Já si klidně hodím na move. Mobility. Protože hex je asi zhruba 5 metrů. To je... 10. No. Ale je dobrou výchovu si jít vysrat do jiného hexu. Než je zbytek pozdátky, to víc jako, že není ve stejném hexu. Ačko je 12. Ano. A Cčko je 8. Ano. Ano. Ne, Ačko je 10, ne 12. Ne, jo, ne, ne. 12. 12. Nejvyšší kostka je 12 a nejlepší písmo je Ačko, ne? A mám 3 úspěchy. No tak. Tři to si krásně. To vygeneroval 2 momenta. Dvojka. No, ne. U nás proletěl hnědý blesk. Žádný momenta, 2. Hnědý poplach. Hnědý poplach. Tak mi hnědý blesk, tak mi říkali na střední. Po jednom incidentu s fotbalem a burítem. Tak, dvojka. No, já asi nevím, podle mě mám nejvíc po ruce svoji pušku, takže já hrábnu po svojí pušce a asi začnu rovnou střílet. Dobře. Nebo co to je za pušku? Moc blízko. Já mám M14, prostě pušku. Nemáš už tu? Nemáš tu plazmovku? No, můžeš mít plazmovku, jestli chceš, pozbírali jsme tam 3, jestli nám plazmovku. 14, ona je docela dobrá. Dobře. Takže...
tady to mám. A prostě ho skropím a hodím do toho ještě dvě nábojové kostky. A kropím ho úplně mimo, úplně totálně, někam do křá. A kolik si vystřel nábojů? 7. No, jak to je. To ještě dobrý. OK, trojka. No, tak já skočím na chodbu, na korbu, tam se postavím s kulometem a vykropím to do něho plným zásobníkem. Všech 6 kostek. Tak, teďka... Mám postihy? Za vzdálenost nebo tak? No, já se musím podívat, jak je to tam s tou blízkostí. Kde se uvádí, že jsi moc blízko? Střílím do druhého hexu. Já myslím, že naopak, když střílíš do jednoho hexu, tak máš výhody, jako. No právě, já si nemyslím, že tam jsou postihy za blízkost. A ty střílíš dobrý, čím? Čím střílíš? Kulometem. Kulometem. Já za to mám minus 1 postih za to, že ho držím v ruce, ale... Jo, jasně, no a tak ten má třeba tady, já nevím, jaký máš kulomet. Jen 249. Jen 249, tak to má dosah... Je tady active target in same hex je minus 1 nebo minus 2. Jo, ale on není v same. No, není. Takže prostě máš dosah 6, takže jsi normálně v range. Dobrý. Takže v tom případě mám postih jenom za ten, takže mám Ačko, Bčko. Tak jo. A k tomu použiju 6 kostek střeliva. Jo, ono to může použít 6 kostek. Pojď prostě pak a... Takže, ano. Na samotných kostkách mám 3 úspěchy a mám 2 úspěchy na zbraňových kostkách. Na bojových kostkách. Takže můj kulomet má armor 0. OK. A tím pádem, co to je? 3 úspěchy plus 2, takže 5 úspěchů. Mám základní damage je 2 a kritický je 3. Takže 2 plus... Jo, vydrž, já jsem se podívat, 4, kolik mám armor. Kolik on má armor, víš. To je armorovaný. Teď tě zklamu, ale... Jo. Armorovaný to je. No jo, no, to jsou ty moderní mašiny. Kolik je armor? 6. A když máš kritikl? 3. OK. Počkej, a když mám armor vyšší, tak seš úplně v čudu? O 2. Jebečky, ale to je, myslím, než základní damage, ne? No. To znamená, že když máš armor 4, tak já si, i kdyby jsi byl nejlépe, tak vlastně jako... Nemám armor 4. Má 5. A ty máš damage 3 základní, že jo? 2. Dva, dobrý, tak to se to trefil. Jako toho to poškodilo. Mhm. Ne, Sight Armor 4 má třeba jako tank, víš, tak to. Dobrý, já jsem jenom říkal, co by to znamenalo u těch. No, to jako 4 nemám armor. Střel jsem 25 nápojů. To je za mě všechno. Dobře. Kdo dál tam je? Epa. Tam já se 4, no já... Pozvednu pušku a možná to půjde k zemi. Hele, já pozvednu pušku, a protože... To... Tak zemi to ještě nepůjde, ale kouří se z toho, mám to kritik prostě. Protože nechci střílet bez aimu. A používám ta plazmová puška těch termosek se bude jako assault rifle? Ano. Tak mám plus 1 za riflemana a je tam nějaký postih jinak? Mm. Dobrý. Není.
Takže takhle a prostě mu dám jednu ránu. Piu! Jo. Když mám jenom 20 návodů a nemáme náhled. Pohobitelky. Jo jo. Válka. Válka se nikdy nemění. Tak a já to ale pušnu. Ne. A mám dva úspěchy. Ale vůbec nevím, co ta puška dává za damage. Hele, damage dává 3, ale minus jedničkový armor. Jo. Mm-hmm. Nice. Proto udělali do Arnošta takovou díru lehce. A... Jo. Takže jeden úspěch jde dolů, to je čistý zásah, a tudíž tam mám jeden úspěch navíc, takže damage je 4. Mhm. Jestli dobře chápu. Jo, hele, jak běží, jak tam přiběhl Petr, já teď ten napsaný vše postavím někde. Lukas Snow. Lukas si možná napíšu, možná na to. Dobrý, na co si pamatovat jména mrtvých mužů? Našel jsem tu mzdový výměr, na tom to můžu napsat. Tak. V první hře jsem něco vystřelil a něco trefil. Sestřelil jsi to, prostě. I'm helping. Tak jo. To je první souboj, kde jsem dostal ránu. Zatím. Ale a ve skutečnosti střílil bych po Petrovi, jo, po Lukasovi. Střepina. Šu, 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 šu. To je velká. A pak zjistíme, že Arnoš celou dobu v batu nosí obrovský magnet. Takže padá to zpátky dolů do té rokle. Ok, nasedáme, mizíme, rychle pryč. Co to tady smrdí? No, asi jako my, kdy ses naposled myl. Smrdí to jak hovno. Nechci nic říkat, ale já jediný jsem tady aspoň to něco udělal. Nechceš si třeba dojít na záchod? Už je to minimálně 2 měsíce, co jsi byl naposled. Jestli jsem to dokázal držet tak dlouho, tak není. Tak kromorská. Hele, kdo řídí? Protože musíte řídit, zmizet fakt rychle teďkon a znova si hodíte. Ale tentokrát jenom postih 2. Jo, já jsem přenechal místo Garciovi, jestli mu to nevadí. OK, tak já budu to hodit. Jedna postih. Ať se nedohaduje. Už je to lepší terén, než to. Hoď si. Jeden postih, je postih minus 1. Jo, minus 1, sorry, já se tady... Proč jsme si nedošli... Upravit kostky. Proč jsme si nedošli pro ty ultramoderní krásné buginy, co tam, ze kterými přijela ta... Nevím. Tak... Nebyla tam náhodou druhá terminátorská... Nebyla tam druhá terminátorská armáda, která útočila na to místo zepředu? Já jsem pochopil, že byly rozsekaný na sračky. Ne, jeden to nikde ne. Aha. Po pušnutí jeden úspěch. Jo, takže mizíte a... mizíte a... A fakt jako chviličku potom, co jste odjeli, tak za váma plazmová exploze na tom místě. To tam vymazává dělostřelectvo. Jej. Ano. Jsme mrtví. Jako, a nejenom tam, jo, oni to fakt jako, oni to prostě kosí úplně všude kolem. No. Pupu. Ale jak říkám, hodili jste dobře, stačilo vám to, ujíždíte tam odsud a za váma je zhruba 10-kilometrový vybombardovaný plazmou vybombardovaný kráter. Ty vole, já si myslím, že jsem se posral. A nepořád to bylo. Letí ještě Hunter Killery. Neboj, tvoje řada přijde taky. Kudíž letí ta Hunter Killery? Neletí přes vás. Super. Antraky vaři budou naše největší zhouba, takže... Tady v zázemí a v našem line už budou asi jenom oni. Já se jenom svezu na korbu. Rohoti, který na tebe číhají, když sereš. Noční mura. Možná ho přilákal zápach.
Normálně dali upgrade. Upgradeovali senzory. Sice neslyší, ale vidí a teď už i cítí. Chlapci, to máme problém. Asi to napadlo. Kde jsou lidi, tam je puch. No to je pravda, ale bohužel. Co? Že kde jsou lidi, tam je puch. Jo, to jo. Ale nejenom lidi. A to je pravda. Protože cokoliv, co žije, tak dělá puch. To je pravda. Dokonce i co nežije, dělá puch. To je pravda. Takže všude je puch. Takovej neživoucí člověk, ten dělá hodně velký puch. Ale otázka na vás je, jako jestli budete pokračovat dál jako offroadem, anebo to zkusíte risknout na hlavní cestu. Ale já bych ještě třeba 20-30 kiláků se držel offroad a pak bychom mohli už zkusit silnici, protože 250 km offroadem tohle auto podle mě nedá. No, já souhlasím s poručíkem. Co myslíš, Joshua? Si to zvládneme v offroadu, tady s tím kablem? Ještě chvilku. Ale řeknu vám to takhle. Offroad vám dává bonus do infiltration. Ale zase je to obtížně na jízdu a můžete si poškodit auto. A jedete pomalejš. Když pojedete po silnicích nebo po polích, tak máte nižší, jako máte minus do infiltration, ale zase jako nemáte vůbec žádný postih na cestu a dojedete tam rychlejš. Takže teď je to na vás. No, nevím, pánové, jak jste na tom s vodou, ale já mám vodu už jenom na 2 dny. To stejně. Já myslím, že víc. Ještě na 3 dny. Nemůžu se podívat. Ne, mám vodu na 5 dnů a můžu se podělit. A jídlo mám ještě na taky 5 dnů. Jo, já mám poslední porci vody. Jsme nějakou získali, ne, myslím. Ne. Ne? Jo, hledá, jestli něco na sebe neměl ten sergeant Daniels, když jsme ho obírali. Já nevím, ale jako čutoru měl. Myslím. Takže, a když jste přišli, tak jste mohli vzít jednu čutoru vodně a jednu čutoru od tý jeho Wendy. Já si myslím, že jsem za ty 2 dny, co cestujeme, tak jsem si odečítal vodu a jídlo. Takže mám tady zapsaný 5 dílů vody, 5 dílů jídla. Tak co, poručíku? Rychlost versus, je to rychlost versus ten versus skrytí. Asi takhle vám to postavím. No hele, teď tu první část cesty pojedeme krytí, tady jsme ještě blízko Annihilation Lineu. Tady je to moc volbu. Ale pak bude muset stočit, pak to budeme potřebovat stočit na silnici, protože se potřebujeme ujet 200 mil během 2 dní. Já vám to řeknu takhle, jo. Abyste mi rozuměli. Jsou to čtyři pět move akcí, které vlastně jako s tím autem provedete. No, prostě budu muset ještě spát aspoň jednou. Jestli mi rozumí. No ne, to záleží. Protože když hodíte na silnici, tak jako je můžete dát najednou. Zatímco, víš, tam máš postih prostě do týmu fakce. Ty máš prostě 5 move akcí. Když prostě pojedete třeba v terénu, tak odečtete 1, zatímco na silnici byste odečtete třeba 3. Za tu směnu. Jo. Up to you. Nebo velitel. Tak to prostě můžeme risknout a pojedeme prostě tady jako příběhově. Pojedeme chvilku ještě, než někam najedeme na cestu a potom, potom hodíme prostě lineu na line. High line.
Lejno. Protože dvě věci za Annihilation, čím dřív se tam dostaneme, tím dřív máme šanci zastavit Annihilation Line. Takže nemůžeme, a druhá věc, taky musíme přenášet nad palivem. Ano, přesně když tak. Když budeme skotačit v divočině, tak nám prostě může dojít benzín. Přesně. Takže nám nezbývá nic jiného, než teď kus ještě chvíli, ať se vzdálíme od Annihilation, tak to zjít divočinou a pak se vrhnout na silnici. Což je popisově, ale vybíráme silnici prostě. To je přesně to, co teď koukám. Na to palivo. Ale nic tajemství. Není tam žádná silnice. To je možný. Ještě, jak tam budou ty tři termosky s těma krumpáčem a rozbíjí prostě tu dálnici, jistu po těch lidech nezbyde. Tak pracovní síly má dost, ne? To je pravda. Já jsem si to představoval tak, jako, že tam prostě nejdřív to pálí a za něma jdou s těma krumpáčema a lopatama a prostě tam všechno přeoraj. My si teď zasadíme vlastní planetu. S Blančekem. A vysavačem. Jenom abyste si to palivo řekli, jo, tak vaše auto, to co máte, tak má fuel cap, má 80, ale rozhodně nejste naplným, jo. Jste teďko na 20, máte 20 paliva a 5 paliva máte v té, co jste získali. A konzumujete 2 paliva za move, za hex, jako za ten. No. Nebo za move, za prostě za směnu. Dobře. Jenom abyste věděli. Dobrý. Každopádně kluci, já bych tady dal teď technickou přestávku. Jo, a offroad konzumuje 2x, tady píšou. Dobrá, Garcio, tak... To není na směnu, to je na 10 kiláků, jasný. Tak na 10 kiláků, to znamená, že máte teďko na 200 kiláků a 50 je... 250 kiláků máte palivo. Tak. No, to je to, co potřebuje. Jak to všechno krásně zapadá do té jednosměrné cesty. Ale pozor, teď už jste jenom 200 km daleko, vy už jste něco ujeli. Teď máte na 200 km, 250 km palivo, včetně toho, co máte v tom, a ten jo, a offroad konzumuje 2x. Ale říkám, já bych teď... Nemusíme jít na cestu, ať máme aspoň... Kdyby se nám to náhodou všechno povedlo udělat, tak ať máme aspoň 50-kilometrový úprzí místa. A vás teda čeká rozhodnutí, protože jak jsme zjistili, tak máte přesně na 250 km palivo. Cesta v terénu zabírá 2x paliva a zároveň ale riskujete, že vás odhalí na cestě a zničí dřív, než tam dojedete. No, riskujem, ale už jsme se rozhodli, že to vem po cestě. Byste pak někde sehnali nějaký palivo. To potom to poručík se na to koukne a řekne, to je oběť, kterou jsem ochoten přinést. Když tak vyhodíme Luďka na nějaký ten Hunter Killera a on tam odpálí atomovku. Dobrá. To není atomovka, to je fúzní bomba. Pardon, že nemám doktorát. Není ti omluvy. A je to vlastně jenom granát fúzní. Velikost je ruční granát, no takhle velký to je. No. To je sice jako ta powerbanka, ale je to takhle velký. Dobrá. Vezmeš a hodíš, ne? Takže my jsme se vlastně domluvili, že pojedeme po silnici. Ano. Dobře. Dobrý, tak jo, tak v tom případě stejně si hodí řidič, protože si ukážeme, jak daleko dojedete vaším hodem. Garcio, řidič celtově. Tam jde spíš o to, jak daleko tím dohodem dojedete a jestli se něco nestane. Pořád úspěchy jsou dobrý, jo, čím víc úspěchů, nemá žádný postih a čím víc úspěchů dáš, tím je to lepší. Dva úspěchy. To znamená, že jste ujeli jako tři bloky. Z pěti.
jedeme s větrem ve vlasech. Všude okolo nás je jenom pustina a prach. Tak toto se stalo. Máte jenom 5 jednotek v nádrži a 5 jednotek v tom, jo, teďkon. Všechno toto se zůstalo z lidské civilizace. Zadupal nás do země to, co jsme se vyrobili sami. Tak a já si teda hodím, jestli se vás všimnu, protože já mám na to zase, já mám bonus do toho. Do rekonu. Mysleli jsme si, že se vyvíjíme, že budeme něco víc. Já si ale opak byl pravdou. A D6. Čili jste, jo, co házím? Víte, co jsem hodil? D12, D6. 1-1. Ale trojku na 6 a 5 na 12. Nice. Jsme velice rádi. Uf. Nikdy jsme se necítili jako hrdinové. Byli jsme jenom lidi, kteří dělají to, co je třeba. A teď... Profesionali jsme tím jako prd pouští. Tím pádem teďkon to byla ranní směna. Noční staly. Ranní staly. Teď je druhá směna odpolední. Vždycky jsem se chtěl podívat do Oregonu. Projíždíte kolem, jako fakt jako každý město, kolem který objíždíte, tak je totálně rozbitý, totálně hořlavý, zničený. Ale druhá věc je, že jenom ve městech jsou, jako na té silnici nepotkáváte nikoho. Jenom ve městech se všímáte, že se tam jako hemží stroje a bojuje se tam. Teda oni se tam nebojují, oni to prohledávají a likvidují všechno. Fakt jako dům podobně. Ale na těch silnicích se nedrží. Pro silnicích teda někdy potkáváte rozmácený auta, autobusy, všechno prostě, vlastně musíte pořádně objíždět. Všechno jsou to ale trosky. Možná byste z něčeho dokázali vyskevenžovat benzín, ale zabere vám to směno. Češ na cestě zpátky. Jasně. Obdivuju Garciu v pozitivismus. Tak. To dáme. Hoď si teda ještě. Jasně. Jo, mimochodem. To nemusíš, no. Jenom v autě, jak jedeme, tak jenom poručíku. Já jako nechci malovat čerta na zeď nebo něco, nevím ani o čem tady to bude, ale myslím, že naše top priorita, až se přiblížíme k cíli, by mělo být, že Garcia musí přežít za každou cenu. Protože on je jediný, má znalosti, jak pracovat s tou pípající krabičkou. Máš pravdu. Takže Garcio, osud lidstva leží na tvých ramenou. Tak. A vy dojíždíte k městečku, který se jmenuje Linden. V tom městečku na jednom místě máte lokaci, která je označenou, kam se máte dostat. A ta lokace je městský hřiště amerického fotbalu. A to už je přímo ono. Mm-hmm. Jo, já myslím, že jsme udělali jenom 3 jednotky z 5. Udělali, ale asi jako... Jo, já jsem vás tam runou posunul, k tomu, že to nemá význam jako... Tak. Udělali jsme time jump. Já neřeknu, že přijíždíte potom, jo, protože to by byl nesmysl, vzhledem k tomu, že to místo je poměrně dost chráněný. Ale vidíte ho z nějaký dálky. Tady na té levé straně, to je ono, nebo? Dole. Ne, dole. Je, tady je to hřiště. Velká mapa. Já jsem to měl trošku víc krolný. To je mnoho. My jsme přijeli ze zhora a potřebujeme... Vy zatím jste nepřijeli nikam, vy to vidíte z dálky. Protože, jak říkám, tady tam je jako poměrně dost těch, jo, jako věcí, který tam hlídkujou a musíte si jako rozmyslet, jak tam proniknete. Za A lítají tady hunter killeri.
Vidíte tři, který tam jako nad tím krouží. Jeden přímo nad hřištěm. A jinak je to v podzemí toho hřiště, jo? Jakože vevnitř, ne na hřišti, ale v podzemí toho, ne v podzemí, prostě v těch útrubách. Jo, jeden odsáď. Jeden tady a minimálně tam vidíte nějakých pár T-osmistovek. Tam by se mohlo dostat nějak kanalizací, ne? Možná. Tak je tam jako, tam je označuju, tak to jsou jednotky T-osmistovek. Pár jich tam je, no. Ale a jenom je tohle město jako... Ten malý skutečně, město. Tak to asi nebude mít jako kanalizaci, jako kanal, jako takovou tu filmovou. To bude spíš mít jako pár trubek, ne? No a je to fakt malý město. Tak jo, tak to nic, no. Tohle město má třeba 4000 obyvatel, no, jako v normálním, jako funkčním. Je to no fakt jako malý městečko. Buď můžeme zkusit nějak se tam proplížit, anebo můžu teda zkusit odlákat pozornost od vás. No, ještě pořád máme ten fúzní granát. To jsem myslel, kdybych mohl třeba vystřelit raketku, vystřelit jednoho Hunter drona a nechat tam granát a pak utíkat. Ještě chvilku střílet, než se otočím a pak po ní, jako pak budu chvilku utíkat a vrátím se zpátky k autu. A na to jich je tam moc, ne? Aby tohle fungovalo. Dokážu docela dlouho utíkat. Spíš myslí, jestli se všichni odtrhnou, víš? Asi. No, trošku štěstí. Oni poběží, vybuchne ten granát a pak si jich odtrhne ještě víc, aby, protože je po jakou se jedná hrozbu a... A nebo zkusit jednoho z nás, kdo tam dorazí a umístí ten granát a pak se stáhne. To by mohl čas toho odmazat. Jako když to objedem, tak ze severu to vypadá, že máme nějaký celkem rozumný krytý přístup. Někam až v té první silnici. Protože stromy nás budou, no už tam ty stromy nejsou teda hádám, ale... Ne, nejsou, bude... stromy už tam nejsou a z těch budov a to jsou trosky, ale dá se za ně schovávat. Trosek tam je hodně, jako dá se blížit mezi troskama. Ale budou tam aspoň kmeny a nějaký takovýhle věci, takže furt je to lepší než na pláň třeba, co je tady. Dostat se takhle zhruba někam prostě sem blíž k té první silnici, tam nastražit ten granát, ten zí, stáhnout se, počkat až to prdne a pak postupovat, no. Jak to jsou ty velké, to jsou autobusy, co tyhle Hunter Killery? Jo. Killer autobus. Můžeme to udělat takhle, no. To by asi mohlo fungovat. Dokázalo zničit docela dost nepřátel. No snouve, ty se umíš pohybovat docela potichu, ne? Riko. Ne. Ne? Jestli to je Rikon? To je Rikon? To není Rikon, ne? Ano. Je to Rikon. Jo, tak je to Rikon. Jo. Rikon. Tak ne.
Já se dokážu pohybovat rychle. Na tom bohužel ještě hůř. Garcio, jak myslíš, že to bude dlouho trvat to nahrát, nebo jako potřebuješ tam to jenom zapojit, nebo... Můžeš to připravit, aby jsme my jenom něco zmáčkli a... Ne, to jenom... To připravit nemůže, to, ale můžete to zkusit nahrát taky, můžu vám to říct, a pak si prostě hodit na ten tech, jo, ale jde o to, že ale nahrání bude trvat minuty, ne desítky minut, ale jednotky minut. Ale můžou tam být nějaký obstakly, který prostě to... Jo. Já tech ani nemám. Ne, ale já myslel, ten fuzní granát, jestli dokáže připravit, aby jsme ho tam prostě jako... Aby ho tam někdo z nás dostal. To by mělo jít, ne? Ještě jednou? Ten fuzní granát, jestli dostane, dokáže Spark připravit, aby tam jedině... Jasně, to dokážeš udělat doma na čudlik a na nějaký načasování úplně bez problému, jak chceš. To prostě bude jenom granát. Dobře. Hele, já tady mám jednu takovou příběhovou věc. Utrácím jeden Dark Point a vzpomínám si, jak... Protože s Arnoštem na střední jsme hráli fotbal, což k naší fyzičce a všechno dává smysl. Hand egg. A tady podobných stadionů a takhle jsme navštívili docela dost. Ano. A kde ti o znalosti prostě takového stadionu? No, aby jsem jim třeba i řekl, Garciovi a Smithovi, jak to tam asi vypadá, a aby měli jakoby co nejlehčí tam do toho podzemí přístup, a třeba Garciovi vydedukovat i, kde by to mohlo tak plus minus být. Rozumím. Teď jenom, Andro, abych se zeptal, ta mapa sedí, jakože to je takovýhle multikomplex, kde je 6 menších hřišť? Ano, nebo ano, ano. Jo, dobrý. A ještě tady ty okraje, tam jsou, to je jako fakt jenom prostě volný prostranství. Ne, to je budova. Je to budova, jo, dobrý. A tam asi někde bude vstup do toho podzemí. Jo, jasně. No, to bude, ono to bude i z těch hřišť. Jo. Dobře. Ověřím to teda, aby jsme šli ze severu, kde je nějaký kryt. A kde je mapa? A kde je mapa? Ano. Jo, ona byla tak velká, že jsem ji musel prostě udělat nějakýho... A když beru v potaz naše specializace a tak podobně, tak... Já vezmu ten fúzní granát a pokusím se ho dostat co nejblíž. Ne. Nejlépe někam sem. Vydrž. Já jsem teď na vás, takže já se musím překliknout. Tak, kamže? Sem. Aha, nevidím. Tak počkej, já to musím zvětšit, abych to viděl víc. Jednou. Je to West Park Street. Jo, tam nahoru, dobrý. No, protože když si říkal, jak je ten granát velký, tak by mohl vzít tak nějak velkou skupinu typů. No, ten granát vezme v podstatě celou tu mapu. Jo. Takhle ti to řeknu. Tím, že tým dostane teda v bezpečné vzdálenosti a já se pokusím zdrhnout, než to prdne. Až to tam dám. Dobře. A kam budeme zdrat, když to vezme celou mapu? Mimo tu mapu. No, ano. Budete čekat někde mimo, že? Já tam asi půjdu sám. Protože kdyby se to nepovedlo, vy dva máte úkol udržet Garciu naživu a dostat ho do toho podzemí. To máš dobrý, ne, Garcio? Prosím?
To máš dobrý, že tě hlavní úkol všech je udržet tě naživu. No, to je skvělý. To je úplně super. Když vidím, kolik tam je nepřátel, tak... Nevím, jestli by to nechtělo spíš tak jako četu celou. No, jenom. Nebo rotu. Poručík tady pracuje s tím, co má, no. Takže asi tak, no. Jak moc ničivý je ten výbuch? Ano. Hodně. Jako jestli to nezničí tu... Jestli to nezničí... To je v podzemí. Dobrý. Ale ten stadion to pravděpodobně srovná se zemí. Třeba by pak byl problém dostat se do toho podzemí. Bude to muset prolézat troskama. To bych chtěl nejdřív vědět, kde přesně, kudy přesně se jde tam dolů. To... No je tam jako fakt několik chodů a ty chody vám popíše Lukas. Jakože ty stadiony jsou fakt jako stejný. Jeden jako druhý po celé Americe, takže... A Garcia se umí plížit? No, ono se to možná i docela propadne, takže se do toho podzemí bude dát dostat i jinudy než je vchod. Jestli teda uděláte to, co chcete udělat. Garcia se umí plížit? Yep. Jo. No, co to udělá takhle? Jedna důležitá věc, kterou děláme vždycky. Rozdělit se. Protože vy dva máte největší možnost, že se tam nějak jako dokážete dostat nepozorovaně. Zatímco my s Arnoštem bychom se zakempili někde u nějakých trosek a ve chvíli, kdy vy už byste byli opravdu někde blízko na dohled, tak nám dáte vysílačkou prostě signál a my upoutáme pozornost s tím, že jsme daný jako primární target Skynetu, tak ve chvíli, kdy poznají, že to jsme to my, tak je docela dost velká šance, že tam nakráčí jako spousta, že přitáhneme pozornost. Neříkám, že vám získáme hodně času, ale něco získáme. Problém je, že netušíme, co je v tom podzemí. Doufejte, že jenom servery. Dobře, budu v to doufat. Kdybychom byli v anime Terminátorovi, tak ten celý stadion takhle se postaví na ty nohy a potom proti tomu budeme bojovat. No. Já teda ještě můj pohled ještě jako zaměří na Arnošta, jak se tváří, když tohle tady padlo. Dokážeme je odlákat a pak budeme utíkat chvilku. Nebojte, za demokracii. Máme dobrou fyzičku tady s Lukasem. Budeme utíkat tak dlouho, než se vrátíte. Ustup bojem a... Potkáme se na druhé straně, no. A jenom taková věc. Dejte nám potom i pípnutím zprávu, že jste v podzemí. Jo. Já vám teda dám svoji vysílačku. A vydáhnu ten fuzní granát. Jo, vezmu. Dobře. No. Tak godspeed, pánové. Sejdeme se na druhé straně. Sejdeme se na druhé straně. Annihilation line. Jak se jinou stranu smysle? Těl, škoda, že teď nemáme jako v Generation Zero ten boombox. Jo. Prostě ty termosky tam chodí a jenom detailní záběr na zeď, jenom ta noha tam došlápne, spustí se ten boombox. Tak
Kudy, že neslyší. Hej, ty jo, jste říkali, že osmi stovky, jo? Osmi stovky slyší, tak. Kdože teda kam? Chápu teda, že na tohle místo chcete dát tu výbušninu, jo? Nakonec ne. Aha, dobře. Nakonec Snow... Rozkreslete mi váš plán teda. Jo, nakonec Lukas se Snowem provedou diverzi, musí odlákat co nejvíc zla. Mm-hmm. A já a Sparks se tam pokusíme nepozorovaně dostat. Dobře. Nejlépe, jak ten teďka nakreslím tu linii, tak ježíš. Já jsem tam nakreslil oranžový křížek, co myslíš? To já vidím. Je tam na sever. Vlastně kousíček od toho, kam poručí chtěl dát tu bombu. Tam je to totiž nejvíc skrytý a je tam i nejmíň termixátorů. Jasný. Tudy půjdete, jo? Po té ploše. Jo, no tam, kde jsem nakreslil tu linii zadem pod tím, tam, jo. Kde jsou ty bývalý stromy a tak, a prostě tam tu, bych to vzal. V tom nevýchodě. Jo, jasný, prosím, jasný. Prosím tě, Genas, já se jenom poprosím, co je to tady, za těma stromama? To je nějaká skládka, pole, kameny? To v tuhle chvíli je úplně to samé, co stromy. Jo, a takže všude, prostě pustina. Všude je rovina. No jo, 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 to jo. Rovina. Tak možná bych to spíš hodil. Arnoš, když tak taky jako říkej. Vybíráš si hlavnou pozici? No, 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 jakoby kam se přesuneme. Ale je tam všude pustina. Ten žlutý křížek, který... Oranžový, ano, ano, to jsem navrhoval já. No. Ale za mě asi fajn, bude moct pálit, že bych jako začal pálit od někuď odsaď, pak se stáhneme na ten křížek a pak utečeme přes pustinu dál. Akorát možná jako když si chvilku dáme jako utratíme chvilku čas na to, aby jsme jako našli cestičku, kterou bychom jako ideálně utíkali, aby na nás třeba nemohli pálit ze všech stran. No, tam je pustina rovná. Já vím, ale jako úplně rovná. Není to jako... Kryty tam jsou. Zničený ty. Jsou tam kryty od různých kamení a podobně. Není to jako plocha prostě, jsou tam různý kryty. No hlavně... Budete hlavně v první řadě se muset snažit co nejvíc vyřešit ty hunter killery. Jo, jo. Dokážu asi vyřešit dva. U ostatních se bude muset, u toho posledního se bude muset nějak poprat. Jo. Vemte si všechnu munici do plazmovek. Nám bude muset stačit prostě to, co je v kupce. Tak jo, dejte znamení. Stačí jenom, když třikrát za sebou kš. Propítnete, tak to bude značit, že jdete dovnitř. Takhle, já bych se obešel bez plazmovky, pojď chce ve víc záložím zbraní. Ne, nepotřebujeme. Lukas má plazmovku, já mám kulomet a rakety. Já si myslím, že by si tu plazmovku měl vzít. A vy možná ale taky, jak se říkalo, nevíte, co tam bude. Já ji budu mít, co ale že si vezmete náhradní náboje, jsem že jenom říkal. Já budu mít plazmovku, prostě... Máme. Tak jo. Já už mám stejně moc vybavení, tak je. Hele. Dobře. Chápu to tak, že se teda musíte přiblížit nejdřív na tohle místo. A bohužel ano. A vy se musíte přiblížit tady k tomu místu. Že poručíku. Mm-hmm. Jestli si mám teda vzít opravdu plazmovou pušku navíc. Neunesu rádio. To mám moc. Jako vymu já. Super. Já tam mám takový to, co zabere čtyři sluty celý řádek. A ty si jim dovoláš všude. No to je, já jsem měl to samý, co jsem dal klukům. Jo, okej, okay, tak.
A jinak já si teda beru jenom plazmovku a 45. A pak teda samozřejmě nůž, medky a takovýhle věci. Mm-hmm. A samozřejmě vyvem infrascanner, protože ho budeme používat, aby jsme se tam dobře proplížili. Jo, tak. Hele, pro první plížení v tom terénu, v jakém jdete, tak je to, tak máte... Nemáte žádný postih ani bonus. Ale je tam minus jedna na ranged attack a minus jedna na move, kdybyste pak běželi rychle. Ale není tam žádný postih ani bonus. No. Já myslím, že to budu mít trochu slabší než Michal, takže... Počkejte, pardon. Já jsem říkal, že tam jsou i nějaký místa na covery. Tak v tom případě máte plus jedna všichni. Jo. Já mám CD, Michale, hádám, že ty ho máš lepší. Já mám A, s tím bonusem mám AC. No, teď já beru základ, protože plus jedna má... Jo, tak mám AD. Jo, takže bohužel musím házet já, protože to mám horší. Tak co, Arnošte? Kdo to má horší? Jeden úspěch. Já. Už jsme se stanovovali, ale já mám jeden úspěch už. Máš něčem Dčko? Mám CDčko, no. A. Na plížení. A ta plus jednička je good. Jak to půjdu? Teď je CCčko, no. Takže push, mám tři úspěchy. Dobře. Tak, hele, všichni jste se dostali na ty místa, kam jste potřebovali. Takže vy jste tu. A vy jste tu, teďkon, to je ta startovací pozice. Nevím, kdy kdo budete spouštět, jestli... My budeme, ta vlastně spouštěč je, až oni půjdou do toho, do, jakože už dovnitř. Budou dovnitř. Dolů. Ok, v tom případě vy si hoďte znovu, ještě na plížení dál. Nebo cokoliv se stane, my tam... Jenom jestli můžu? Ano, chápu, nebudeš toto. Já, teda Arnošte, jak se tam připlížíme, tak já se tam někam zalehnu, budu pozorovat okolí, mám tu plazmovou pušku a spíš si vybírám cíle a koukám, jak to všechno vypadá. Nevím, jestli, co děláš ty? A jinak teda ty hexy, které tam jsou, tak jsou jako skutečný hexe. Myslím, že jo. Aha. To než na tuhle vzdálenost nemůžeme střílet na nikoho asi. Já se ještě podívám a když tak to opravím. Čkej. Tak dva hexy jsou hex, jakoby prostě jas, akorát to není to. Rozumíš? Ještě jednou? Že děl hexy dvěma, respektive násob hexy, prostě jo. Dva hexy jsou jako kdyby hex pravidlový. Jo, dobře. Já to akorát nechci přenastavovat teďkon, protože by to bylo obtížný. Chápu. Tak to někoho. Ale stačí udělat nějaký bordel a oni přijdou. Tak jo, hele, já do země vedle sebe, já si připravím pozici, do země vedle sebe zapíchnu raketu a jeden a ten nosič a v ruku se vemu kulomet, abych když tak s ním udělal poprask. Jinak, kdyby vás to zajímalo, tak máte... Moment. Máte dvojkovej kryt. A minus jedničku na ten, na ranged attack. OK. No, ale my jsme se dostali tak blízko, jak se teď jakoby můžeme dostat. A co jsem pochopil, jak jsme se pochopili, tak teď už jim jenom musíme dát signál. Takže já vemu vysílačku a udělám... No vy si teďka hoďte, ještě. U vás se trošku změnil ten terén. A nebudu po vás chtít hod na každý ty hexy, ale já chci hod na to, jak se přiblížíte k tomu. To je pro mě teďka důležitý. Jo, a teď už jsme bez plus jedničky. Ne, vám se teďka, ten terén se ještě jako zlepšil, protože tam jsou trosky, fakt trosky. Jo. Sice pořád máte plus jedničku, je to prostě debris. No, takže, ale cover je trojkovej a movement minus dvojkovej.
Tak, já to pustnu. Mám jeden úspěch. Jo. Ale no, jste tady, vidíte, že nad váma tady po střeše chodí jeden ten? Jo, tady jsme. Teda v postřeše, to není ani střecha, to je prostě v těch troskách. Mezi troskama. Hm. A je fakt jako blízko vás. Ale vypadá to, že jako to tady, to ono, je plně. Rozumíte? Mm-hmm. Jako můžete to zkusit. Přes něj se nějak proplížit. Tak on je ještě jedna věc, že jo? Jenže bohužel tady pak lítá ten skurvený Hunter Killer nad otevřeným prostranstvím. Ano, ano. To vidím jako mnohem větší problém. Můžu vzít zhledem ještě za těma troskama, jakoby co nejbliž k tomu Hunter Killerovi na nějaký roh nebo z nějakého hromadu trosek a pak už to dál bez té diverze nepůjde. Už jste tam, kde jste mohli být prostě. Jo. Tak. Máš tu třikrát vysílačku. Tak já se obrátím na Loďka. Mhm. Predátor ten. Two guys. Tisknu ruku. Prostě. OK, it's time. Vzpomínáš tenkrát na tu party v 93. Teda pokud to nebylo potom, po Doomsday. Čím 97 nebo 6, jenom to. Myslíš, jak si ti skoro podařilo zbalit Katrin? Ne, myslím to, jak jsme se porvali s Poláky. Ano, pamatuju. Takže podobně, jo? Přesně. Tak a teď jak toto? No tak dokážeš trefit nějakýho toho raketou? To by bylo nejlepší zahájení. Jako zbavit se jednoho Hunterkera hned ze startu je fakt dobrý. Počkej, já jenom zkusím. Ono je to fakt daleko, ale... Vzdálenost. Dobrý, tak mi to nech jenom chvilku spočítat. Tři... Říkáš, že máme minus jedna za ten, jo? Jo, minus jedna je za ten terén. Tak jo, zkusíme to. Já zamířím na toho, na Hunter Killera, ale teda jako tohodle, protože ten je... Mm-hmm. Ten je teda... Jo. Z raketometu. Mm-hmm. A vystřelím. Až. Tak. Počkej, já to jenom spočítám. Dej si aspoň plný aim, ne? Máš plus jedničku. Dej si aspoň co? Plný aim, ne? Máš plus jedničku. To nefunguje. Ne? Aha. Těžkým zbraním se aimuje proto, abys mohl střílet. Ne proto, aby to bylo lepší. To je zrada. Hele, jeden úspěch. S minus 4. Jeden úspěch je furt zásah. Takže, damage 8, minus jedničkový armor. Žádný další úspěchy nemám, já jsem házel s minus 4. Mhm, to je pěkný. A plus to má C-čkový výbuch, což nevím, jestli jim vůbec něco dělá. No to asi teďko... Jo, to ale... Ano. To tam... To vlastně je úplně... A já... A já tím směrem jenom vystřelím dvakrát tou puškou. To asi nemá ani... Jo. Prostě jenom to nemá cenu to, jo. Tady je jeden. Můžeš zkusit trefit. No. Víš to na sexu. To je 7. To je 7? No, to je 7 hexů. A ta puška má? To bylo víc. To je bojedna těžší. Ta puška má 6. Takže ty jsi na dvojnásobku, to znamená, že postih 1. Mhm. Minus 2 dohromady. Minus 2 do terénu, no. Takže máš postih minus 2. Takže počkej, to je D12, D10. A když si zamíříš, tak máš plus 1, že jo? Když jako dohodneš, že jsi mířil. Nemáš rifle medal náhodou? Ne, nemám.
jsem si zapomněl vzít i to řízení, jak jsme to projeli. Já nevím, co jsi byl jako startovní talent. Takže. Petr si vůbec tě nevylepšil. Tak... Rifle mám od začátku, takže... Předová plus jedno. A to už je do toho započítaný, ne? Nebo ne? Ne. Aha! Takže mám vlastně minus jedno. Když budeš kolomířit, když budeš mířit a máš mít riflemana, tak vlastně na nule, seš. Jo, takže mám D10, D12, OK. D10, D12, kolik má rovko ta puška, jedničku? Ne. Vydrž, já si myslím, že... Já se musím podívat, ona má možná největší dostřel, ale to tě teďko asi jedno. Ne, teď mě zajímá rovko. Je mi to jasný. Protože my tady teď tím uděláme peklo na zemi. Ukážu. A rovko... Range má 8 dokonce. A rovko má prosím tě 4. Tak nemáš posíh za vzdálenost. No, tak máš plus 1, ne? Jestli aha, si zaměřil. Tak to mám 2 dvanáctky. A rovko má 4. Tak já vezmu 3 ty. 3 kostičky. 2 kostičky. OK, no tak... Že bych to pušnul... Cože? Cože? Žádný úspěch? Ne, mám jeden úspěch. Jo, tak. Ale jenom jeden úspěch. Jasný, toho nezničí. Já to zkusím pušnout. No. To se pušou i ty kostky, že jo, normálně? Jo. Všechno, co nepadlo, 6 nebo 1. OK, tak. Bohužel zbraň mám se mi odečte ten, protože tam je ten výbušek na tý, ale mám dohromady 2 úspěchy a vystřílel jsem dohromady 4 náboje. Jo, a ti řeknu, kolik má, ale asi si nezničil ještě. Jo, tak dobrý. Dobrý, má 5, tak si odečte jeden. Jakože jeden z toho. Takže dobře, takže 2 úspěchy, jo, máš. Ano. Jeden na zásah, jeden na damage. Mhm. A bylo tak. To do toho na západě od nás. Aha. Takže to jsou 4 damage a jedničkový ten. A jedničkový minus armor. Ano. Kritik mu to nedalo, protože pořád ještě mu zbyl armor. Mhm. Hajzo. Ale zasákzo. A raketa. A ten dek zemi, jo. Vy vidíte, jak... Že tam padá k zemi ten. Hunter Killer jeden. Pustili jsme si naši oblíbenou písničku The Man Who Sold the World. No a vy teda čekáte, co budou dělat ostatní terminátoři. Jo. Jestli to tomu rozumím. Takhle, ten, co tady si po něm vystřelil, tak vystřelí, tak on se rozebíhá k vám a ne, ten bude střílet prostě, ten zahájí palbu tím směrem, odkud jsi byl ty, tam s tím směrem. Ale některý se k vám rozebíhají. U jednoho víc. Tak. Já tam začnu křičet někam jakoby za nějakou trosku vedle. Poručíku Smithy, můžete jít tamhle na západ. Jo, počkej, já jsem si tam nepřidal. Tak kolem tebe prolítlo fakt jako hodně střel. No ale některý běží k vám, já vám nebudu popisat všechny, protože na ně ani nevidíte přes ty sutě. Tenhle ten Hunter Killer, který je nad váma, teda nad druhou skupinou, tak ten se rozletěl směrem těm. Ten vidíte, protože je nahoře. A tenhle ten, co tady je, se nehnul.
Tadle ta osmistovka. Já. Aspoň dva krůčky. Ale ten Hunter Killer, jo, ten se ten jako letí postavu. No jim všem bude trvat dlouho, než k vám doběhnou teda. Ale ten Hunter Killer brzy doletí. Ten jo, ten je rychlej. Takže já se zeptám takhle z vás všech, co děláte. No, my s poručíkem asi prostě vyrazíme zadní stranou tý bývalý budovy za těma troskama za zády toho té osmistovky, tam, kde byly ty stromy, aby jsme se pak mohli dostat ke stadionu. No. Tak se v tom případě hoďte, protože proto pro vás bude, pro vás je to skrývání, ale tentokrát už se fakt pohybujete jenom po těch hexech, který ujdete. To se musí hodit poručík, protože jasný. A tým obětovaný pěšák dělá co? Hele, já budu přebíjet a pak zamířím další raketu a pak zamířím na přilítající dron. A Petře? Já střílim po čemkoliv, co se hejbe a je blízko. No tam ještě pořád ten jeden. Tenhle po tobě střílí, toho si nezničil, ještě ten střílí po tobě. Jo. Já jenom myslím, třeba já tady vidím, tohle to je... Jo, toho vidíš, on tam taky běží. Ano, to je ta osmistovka, no. No ten se blíží a je asi snad i blíže, ne? Je. No, ale no. Oba jsou pro tebe stejná vzdálenost vlastně. Jakože oba jsou pro tebe dosahová. Na jednou to... teďka máš minus jedničku, na druhýho ne. Proč ne? Protože se přiblížil dost blízko na to, abys neměl postih minus jedna. Jo. Je na 11 hexu, což znamená, že pro tebe je to jako na 6 hexu, takže na short vzdálenost. OK, tak já se vezmu 12. Kolik jsem vstřelil nábojů? Hele, nacpu do toho tři nábojové kostky. Ano. A střílím na toho, co se blíží z jihu. Střílím tam to, sem to, jasný. Přemířím. Perfektní, tyjo, to žádný úspěch. Takže, pušu. Dobře. A ještě, že jsem tak udělal. Takže, vystřílel jsem 14 nábojů. OK, pro zvěstřel tuším 5, takže ti zbývá jeden. Jo, vystřílel jsem, předtím jsem vystřílel 4. Jo, takže 2. Já si tady zapisu, neboj. Jo. A, ale mám 3 úspěchy a 2 nábojové kostky, takže dohromady 5 okay. Úspěchů. Jo, to je, jo, dobře, tak se budeš zase další. Ne, náboje, úspěchy, náboje, ne výbušky. Pět, jo. Ano. Jakože, a damage, jo, dobrý, tak to zase střel. Tak to běžel a ty se úplně rozstříhal. A pak křičím bez reloaded! Tak, a co tady plížení? Jo, a oni se nějak pohl... nepohli. Hunter Killer zmizel, jinak se taky kolem nás nepohli. Ano, Hunter Killer zmizel, vy si musíte ale hodit a já si hodím na vás. Já jsem si vlastně házel. No? Jo. Máme furt tu plus jedničku? Ano. Jo. Pojď mi hop. Oh. Hadí oči. Oh. Neblbý. To je blbý. Takže se vás všimnul. Naše akce skončila, dřív než začala. Ještě může zareagovat nějak Michal, ale jako na to, že se vás všimnul. Ale já nejdřív tady vystřelím po Petrovi tady tím týpkem. Tady tím jedným už narubaným. Tak jo. Střílím na tebe, jo, Petře? Jo.
Já mám takový pocit, že díky tomu, jak jsem tam pořád střílel všechno, tak nemám ani ty akce na to, abych něco dělal obranýho. Máš kryt tam pořád. Já, no, to je to. Pasivky. Ale vedle. Já vás netrefím. Máte štěstí. Kolem vás to fakt jako sviští. A pak mu to zhaslo. Jo, vlastně on má to. No. Tak. No a Michale. No, ten se nás teda všimne. Jo, ten se na vás teďka otočil, ale ty můžeš ještě zareagovat. No, já můžu zareagovat jenom jedním jiným způsobem. Podřízne ho. Wow, hodím mu kudu do foka. Respekt. Musím ho smáznout rychle, tak aby nás ostatní neviděli. Takže na něj namířím plazmovou karabinu. To je v té fast akce, že jo? A kolik, kolik má rov? Čtyři jsem říkal. OK, tak čtyři, no. Budu doufat, že ho prostě smáznu, no. Máš minus jedničku, jo, za ten terén tam. Minus jedna. Aj, aj. That's bad, Harry. Tak, to jsou dva úspěchy, ještě si dohodím jednu tu. Tak, tři úspěchy. That's good. Tři úspěchy. Ale vystřílel jsem 12 nábojů ze svého jediného zásobníku z plazmové karabiny. A ta karabina má taky 20, nebo tam má 25? Ta karabina? No. Nevím, kolik jsem vám říkal nebo psal. Peťo, ty to budeš mít napsaný asi. Nemám. A beru, že 20. Dobře. Jako používají stejný baterky, tak bych ty povedal, že bude mít stejný náboj. Ale že má menší damage nebo tak něco. Tak by to dávalo smysl, že má menší output, tak... Hezle jeden malej, to se dá bordel tady. Teda malej, on má 10 kilo. No. Hele, prosím tě. Nezničil jsi ho, ale odpadla mu ruka. Ale stojí tam. Kouří se z něj, vypadá úplně skoro na sračky, ale pořád tam je. Škoda, škoda. A já po něm taky ještě můžu vystřelit? Ne. Ne, dobře. To byla právě nějaká reakční akce tady. No. A on udělá... Hej. Oni mají ty pušky v obou těch rukou, co vlastně ty šmědí. No on má jenom jednu, že jo, ale prostě tu, jako tu pušku, ale prostě se ní vystřelí z tí druhý. On nemá jako dvě, on má jednu. A zde si hráči uvědomili, že vlastně nejsou v žádným hrdinským filmu. Takže... Ale ve válečném dramatu. Jako plány jsou plány, ale kosky jsou svině. Náhoda je svině. No to je vlastně to samý. Takže jde po tobě. Jej. Flakvest to chrání. Jo. Tak nejde po střelci? No po střelci, no. Tak to je vtipný. Já jsem nehodil žádný úspěch. A 10 rán kolem tebe prostě sviští. Já mám taky postih za tutu. Jsme rádi. Že jsme došli do té centrály ještě předtím, než jsem nasadil nový patch. Při posledním release se objevily závažné chyby v zaměřovacím systému. Vždycky myslíš, že mají ten, že mají zaměřovací software edice Stormtrooper. No vypadá to tak, tyhle.
Jako ty hody. Já jsem házel teďko na 2D6 kvůli postihům, ale jako... No dobrý, no. Tak jo, tak... my nejsme teda fíčku, to nevadí, já to stejně držím, jako kdyby to fíčku bylo, takže... Tak, takže je to vlastně úplně šumák. Tohle jste zničili, tenhle střílel, tenhle běží. Tak, a blíží se k vám tady letací letadílko. Tak, co dělají kluci tady na té straně? Obětovaný pěšák. No, Petře asi začíná, ale ty letadílko moc daleko. Děl dvěma, aby se jako to spočítal, takže 16 hexů. 18 hexů. Dobrá, já se pokusím rychle přebít, což je mobility check. Nepamatujete si to? Ne, to není mobility check, to je check na střelný zbraně. Na range weapons. Jsi si jistý? Ano. A s agilitou a range weapon, jo? Ano. A hodil jsem, jo, mi nic nedělá. Mám jeden úspěch. Takže jsem ano, odhodil náboj zásobník s těma dvouma, hodil jsem tam novej, položil jsem pušku a začnu střílet do té termosky, která po nás střílí tady ze západu. IT. Jo. Ano. Tam ta, tudíž, jelikož takhle střílím hned, nemířím, tak mám dohromady -2, že jo? Já si myslím, že -1, protože ty máš 8 a ty jsi na 7, takže... Jo. Takže... Peťa myslí, jako, že dělal ten quick load, takže nemá quick aim nasazený. Jo. No. Jo, ano. -2 za karabinu. Ano. Takže to je D12, D10, D8. Ale mám zase riflemana. +1. Takže D10. Takže dvě desítky. A vezmu si do toho dvě puškoidní náboje. Kostkové náboje. A což je fajn, protože jsem hodil 3 úspěchy a je jeden náboj, takže dohromady 4 úspěchy. Jak to rozstřílel? A vystřílel jsem 7 nábojů. A já teda asi zkusím se střelit toho Hunter drona. Okay. Ha! 1.6. My potřebuju to. Good. Tak tady to exploduje. Vy to tam kosíte dobře. Jako to je štěstí, jak... Já nevím, jako... Ale myslím si, že Skynet musí myslet, že tady celá četa vojáků, ty no. Já doufám, že ty dva už jsou vevnitř. Ale to v tom případě, to, ten raketomet už jako odhazuju. Protože prostě v něm nic nezbylo. A sbírám ze země kulometa. Hele, stavujem se. Ještě chvilku bych počkal. Tak. Teďkon můžete, Pepo. Jo, tak jak se tam otočil a vystřelil po Michalovi, tak já zvednu termospušku, udělám piu. Prosím tě, je nějak víc efektivní střílet do hlavy, nebo je to úplně jedno? Podle toho, co víme. Je to jedno. Dobrý, takže my máme taky -1 za terén do střelby. Ano, ano. Jo, to je -1 a já mám +1 za riflemana, takže já mám čistý hod. Protože je rozhodně blízko. Na stejném hexu nejsme, jestli se nepletu, takže... Dá se tam u vás krčet, máte trojkový kryt. Jo. Když byste tam viděli. Quick aim a piu. Pojď mi ho. A já to pušnu, protože musí zemřít. Ale nepomohlo to, takže mám jeden úspěch. Termixátorskou puškou. Jo, jeden úspěch, ale... Což je damage 3, pen -1. Jo. Znamená, že...
Jde k zemi. Akorát. Go, go, go. Tak. A Michale? No já vyrážím za těma troskama, jak jsem říkal. Jak jsem se chtěl blížit, tak teď už prostě jako vyrážím. Takže mobilitu. Je tam nějaká je prostě na tu mobilitu? Já si myslím, že jo. Já se podívám. Já se totiž domnívám, že tam je postih na mobilitu 1. Jo, tak mám jeden úspěch. Dobře. Takže tam běžíš skrz ten ten. Tak. A tyjo, to je pěkný. To. K vám se teda stahujou termosky, pánové. To správně. Letí k vám ten další Hunter Killer, jo? Mhm. A možná i bude střílet. Ne možná, určitě. To je hodně daleko, ale... Já to tam vypálím. No, prostě já, tam... Jenom aby si věděl tady tu scénu, že já prostě jenom ještě, aby jsem tam to tak tím směrem vystřílim 3 náboje, takže si odečítám. Jo, jenom jako beru, že se kryjete za těma troskama, to chápu. Uh-huh. 1, 4. Ale on tam stří plazmovým kanonem, takže kolem vás exploduje jako plazmový kanon. Jej. To vy vidíte, jak tam střílí a tam plazmový kanon. Michale, jak ty běžíš? No. Tak jeden ten, co tady je, v těch troskách. Tak po tobě spustí palbu. Yeah. A spustí full autem, jo. Ale běžíš, tomu dává postih. Tam, 3, 2. Já mám 6 na nábojový kostce. Lítej kolem tebe všude, ty všude zásahy, ale netrefuje tě. Vy jste jak ve filmu prostě. Yeah. Tak. Nasadili jsme si plot armor. Evidentně. Hele, ještě tady můžu vystřelit z tohohle a ještě tady můžu vystřelit z tohohle po vás. Tak ty budou střílet určitě. Takže tenhle ten střílí po Petrovi. Chápu, pořád máte Lukasovi. Po Lukasovi, ano. Petr tady není. Teď je to jenom Lukas. Dám si tady jednu kostku. Ale mám tam 6, Petře. Možná ani Lukas nebude za chvilku. To je zásah. Záleží, kam se trefí. Naštěstí. Na 6 se házíš, jo? Jo. 1. Něco mi říká, že vím, co to je. Já mám helmu. Kevlarovou. Tak v tom případě to vyjde. Já nevím, že bohužel tam není ten krejt, víš. Je to hlava? Hledám. Je to je, sakra. Někdy úplně ukrytý, ta tabulka. Ani mi uranged. Nějaký hit nebo něco takovýho. Co hledám? Mission suppression... Blastem. 72. Aha. Jo, tady nohy, to jsou 1. Tam je kryt, tak to je dobrý. Hele, nemá, ale máš jenom kryt za ten, nemáš zase za zbroj. Takže jo. 2. Kryt 2. No? Furt lepší než ta jednička z té helmy. No, to je kryt 2 za to, že jo, za ten, za... Kryt 2 je za to, že jo, za tu sutinu. Mhm. No já dávám po 1, to znamená, a za mnou jenom base damage, takže za 2. To dostal, protože já snižuju o 1 kryt. Tou puškou. Jo, kolik mají ten kritičák? Prosím? Kolik mají kritičák? Kritičák mají 4. Aha. Co vysoký kritičák?
No tak, já jsem vzal reálnou pušku, která je, akorát jsem jí trochu upravil, jakože... Tam jde o to, že většinou z těch zbraní, co má nižší jako pen, co snižuje armor, tak má vyšší kritičáky. Dostal jsem to do nohou. Malejtko! Jakože má lepší kritičáky nebo horší? Horší. To? Horší. Když zbraně, co mají lepší penetraci, tak mají horší kritičák. No, pojď, to já tak nevím. Potvrzoval ten, on jenom. No. Říkal, že to tak je prostě. No. Já jsem jenom přeskinoval reálnou pušku. No. Dostal jsem to tam do nohou, mi to tam proletěli. Oboje. Ale začím v pohodě. Tak to byl tenhle. A ten druhý, tak ten, co je dál, tak ten vystřelí po Alexovi. Po Arnoštovi. Arnošte. Nic si krvácení. A ten střílí full na tebe. A jedno šest. Vnitřní krvácení. Co se dalo čekat? Střílí po Arnoštovi. Ale pozor, já mám jedničku na skillový a šestku na skillový a pak mám 6-6-6 na těch, na nábojových. 4 šestky, jo? 3 mám, no jako 4 celkem, no. Jo. 6-6-6. Je do 4. Number of the beast. To je 4. Když jsme hráli jiný systém, tak to je docela dobrý. Tyska je torzo. Uničit je to finální epizoda, ale ty jo. No hele, to znamená, že jedna je za to, že jo, za... jedna je za jenom zásah. To znamená, že tam máš... Na těle máš kolik zbroj? V tuhle chvíli 3. Jo, to znamená jako v tuhle chvíli 2 a dostáváš to za 6. No. To je kritičák. Takže minus 2 minus zbroj, že jo, takže za 4. Jo, za 4. 6 damage minus 2 za zbroj. Takže máš 3 zbroj minus 1, takže za 4 damage. Odkráváš, když padneš na 0? Jakože když si zaškrtneš všech 6? Ano. Tak, já nevím, odkrávám. Vylečil jsi ten jeden život za spánek? No, myslíš po cestě, nebo? No, teď naposled jsme spali u toho, u té vodárny. To jste spali, no. No podečet, no, ale jsem byl těžce, jako byl dost zraněný. Jo, dobrý. Takže bohužel jsme neměli možnosti si vylečit zranění. Hele, takže já jsem asi odpadl, no. Ale ještě si hodím na kritičák. Jo, prostě. Takže jde 10 musím vám hodit, nebo jak jo, to je? Jo, jde 10. 8. To nezní dobře. To bylo zase tvoje děravý vstřeva, ne? To... Jo. Jo. Thor intenziv. OK. Legal time vede 6. Já si rovnou hážu na smrt. Jo, lethal. Tak jo. Tak jdeme na to. Minus 1. No jinak když jsi inkapacitní, tak nejsi v bezvědomí, ale jediný co můžeš tak se dělat, tak se velice pomalu plazit a být takovej jako Já jsem hodil úspěch, dokonce kritický úspěch. No takže žiješ. Ty vidíš, jak ho tam sestřelil, no, tvýho kamaráda. Já, no. Tak. Já si odečtu ten jeden bod stresu. Michal a Pepa. No, já se otočím na toho permixátora, co vypálil po Michalovi. On je celkem kousek. Dám quick aim a pustím mu full kotel. Kolik to střílí? 3? No, 4 to má. 4, tak mu dám full kotel. Je tam teda minus 1 plus 1, takže bez postihu, to je D10, D8 a 4 kostičky.
Zim, bídný ten mixátore. Tak, já to samozřejmě pušnu, protože tohle bylo takové... To mám zásah, ale není to takový zásah, který se mi líbí. Takže já tam mám prosím tě zásah a 3 6 na nábojových. To je dobrý zásah. To je dobrý zásah. A puška udělá klik, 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 klik. Už je prázdná. To smudl. Vlastně jsem čistě teoreticky vystřelil víc nábojů, než v té pušce bylo. Prostě to začne no. Hele, jemu odpadla hlava, ale stojí. Jo, a třeba se mu bude blbě mířit. Jo, prostě hlava prostě se tak rozstřílel, že hlava mu spadla, ale on tam furt jako ještě drží. To je hezký, jo. Run, run, run! Tak. Michala, ty běžíš, veď. Já běžím. Tak, mobilitu. Pořád postih je, nebo... Jo, pořád. Ten postih je za to, kde běžíš. Žádný úspěch. Tak. Takže 2 hexy, no. Tak pohneš jenom o 2 hexy, jakože o... Jakože nic víc. Teď se vyměnili, teď jeden ten kocour, co dělal bordel, si lehnul, ale začal dělat bordel druhý. Tak, Petře, teda Lukasi, aby si. Lukas tam řekne. Ne. Dobrý. Ne. Arnošte. Tam se připlazím k Arnoštovi. Jak se na tom, brácho? Ale ještě jednu věc asi zvládnu. Vytáhnu ten granát. Utíkej. No, jako... Ten furt zní? Ano. To jasně? Ne, jako vytáhnu, ne, že vodí s tím. Jo, jo. Vysílačkou. Prostě tam za to. Poručíku, sorry. Nemáte už moc dlouho. Co nejrychleji se dostaňte do podzemí. Opakuji, co nejrychleji se dostaňte do podzemí. Bůh s váma. Dobře, to byla tvoje akce. Jo, jo. Tak, já tady na tebe vypálím z toho. Jo, Alexi, ty děláš, prostě vytáhneš ten granát. Jo, jo. On stejně nic jiného v podstatě nemůže dělat, protože je incapacitated, takže... Jo, jo. Jo, jo. Já na tebe tady vypálím z tohohle z toho, od tohohle z toho. Ještě, ale ten jde vedle. A ještě na vás vypálí tady blížící se... Hunter Killer. Akce obětovaný pěšák byla úspěšná. Zase kolem. Netrefuje. Tak, Michal Pepa. Jo, tady ten, co si ho zasáhnul, Pepo. Mm-hmm. Tak ten vystřelí po tobě, jo. Vystřelí full outem. Ale ano, má box těch, jo. To je hodný, no. Tude kolem tebe lítaj, evidentně jsem fakt blbý míří. Tak. Já mám rychlej dosah, ty 2 hexy, co tam jsou, ty se můžeš pohnout zadarmo, nebo to je furt quick akce? To je k tomu. To je navíc. No, no, prostě. Jo, dobrý. Takže já vyskočím z toho krytu, který, a on byl hned vedle, takže já přiskočím tady k tomuhle termixátorovi zničenému. Seberu tu jeho pušku a vypálím po tomhle s tom. Tíhám to? O kterém? Pardon, já jsem... Říkám, vyběhnu z toho krytu, což je do 2 hexů, kde jsme byli, tady tomu seberu tu pušku a vystřelím po tomhle. Jo, vy 4 hexy se pohybujete, jo, tady. Jo, já s tím jako počítám. Jo, jasně, můžeš. Jo, dobrý. Ale počítám teda, že nemám quick aim, protože jsem sbíral pušku, což mě
to srazí na... Ale v tom otevřeném prostoru tady už nemám tu minus jedničku, viď? Nemáš. Takže to, Pepo, ty střílíš teda po tomhle tom už, co nemá hlavu. Jo, jo. Jednu ránu. Mhm. A mám tam úspěch. Dobře. Tak jeden. Díky bohu. Mu scházel jeden život. Tak. Mám novou pušku. Nových 19 ran. Dobře. Zatím můj plán, že vždycky rozstřílím termosku a seberu mu jeho pušku, abych měl novou plně nabitou pušku, funguje. Je hele, je to dobrý plán? Ten, co mi měl stát v cestě, utíká. Jú! Já je skočil z té střechy. To nejsou střechy, to jsou rozmácený ty, to jsou prostě rozbitý. Hele, tady v tomhle místě, jo, je vstup dovnitř. Jo, super. A druhý babo, já za ty dvě akce, když jsem běžel s úspěchem, opak bez úspěchu, bych měl být víceméně tam. Jo, jsi tam, ano. Teď mi došlo, že Michal ještě mohl používat svoji slow akci na pohyb navíc. Protože no je tam každopádně. Jo, no jasně. Já nic nečekám jako puškou dopředu, abych nenaběh nějakým té osmistovce přijel do náručí, ale jdu dolů, jako tady jde o čas, takže. Jo, dobře. Tak, kluci, obětovaný pěšáci. ty, Alexi. No, ano. Co ty tam? Nebo Arnošte takhle. No, Radnoš já vyčkává. Jsem jenom jako zkusím jenom doplazit tak, abych byl co nejvíc kritický. Jo, jasně, prostě se tam někam zalezeš mimo site. Lukasi, utíkej. Já tady počkám. Já... Fuck you. Jak jsem fuck řekl, you, do pekla půjdeme spolu. A i když to ne, a prostě vyskočím a zařvu. Tak si pojďte pro nás, vy zasraný termosky! Pojďte sem! Tady máš 10 hexů od sebe. Jednoho. A uvidíte, zač je to člověk! Na toho můžeš zkusit střílet. Jo, zkouším. Dávám full auto. Kurník. Připušu... Ano? Ne to. To... hele... Jo... Dobrý. Já jsem nemohl vystřílet víc, tak já si dávám dvě kostky na stranu. Já jsem nemohl, pardon. Jsem vystřílel zbytek zásobníku a dva úspěchy. Jo. Dva úspěchy, to znamená 4 základní, minus 2, takže za 2. Dobře, Alex se tam schoval, teda ten. No že prej si samý nuly a jedničky, já tady vidím jenom nuly! On po tobě pálí taky. Ty vole, on se netrefí. 4-5 a pak pičoviny. To se vykouky skrytu. Jo, ale ještě může střet tenhle, víš? Ten všechno má, hele. A dvě. Oh. Takže je to do lotace 2. Torzo. A je to za jeden zásah, to znamená za 4 minus 1 armor. Já mám ten... Takže za čtyři. To znamená critical. Počkej, já si hodím critical sám, můžu. Já mám tady kostičku. A je to... do Tarza. Alexi. Hoď já do Torza, co jsou to? Ne, hoď tě. Tě trefili do Torza. To jsem ti říkal, že tě trefili do Torza. Critical, takhle. Tak počkej, desítku. Oh. Co jsi hlavu? Co jsi hodil?
Ty zhodil 10. Jak Lukas tam vyskočil a prostě tam zdemoluje toho jednoho Terminátora, tam střílí, tak najednou prostě absolutní ticho, nic a jenom je ten, jenom ten záběr na ten beztišnej vystřík takhle krev na Arnoštovo obličej a Lukas tam ještě klesá na kolena a padne a jenom tak louže krve se rozprostírá kolem něj. A ano, prostřelil srdce. Ty idioté, musel jsi umřít jako první. Hele, do Pepy tady, tenhle pán do poručíka, co teda tady ten Termiška, tak ten taky bude střílet. Jo, to je hodné, jo. Já mám nevím, že teď nejsem v krytu, jak jsem tam vyběhl. Jo, jo, nejseš. Vím to. Ale nemám žádný zásah. Kolem tebe jdou. Dobře. Jednáte. No. Takže ano, Pepo první. Seš jo. Tam. Ale já je vlastně tak nějak chci odlákat od Arnošta, takže já tam skočím zase za nějaký kryt. Mm-hmm. To bude moje quick akce. A hol, pak sice lehce nemíř takovou nemířenou, tak vypálím od tady. Arnošta? Od Joshua. Od Garcy. Což je... Jsem zase v krytu, takže mám zase minus jedničku. Ale mám prostě na zarejflmena, minus dva za nemířenou střelu, což je takhle. A prvním tě je to jeden úspěch. Takže čistý damáž do jo, tady toho. Jo, to je dobré, to sice nesloží, no. Ale něco mu to, ale zraní ho to. Tak, Michale, no. Garcio, ty jsi vyhnul dovnitř. Mhm. Takže se pohybuješ v budově. A je to ta hala. Ono to ani není moc tlustý, jsou tam chodby doleva, doprava, nebo proběhnout ven na ten, na prostranství, anebo můžeš se opravdu mít po schodech dolů do spodní části. A po schodech dolů. Rozumím. Jo, tam... tam je na zdech, tam jsou na zdech různý dráty a kabely. Také sladují. Jo. Jasný. Dobře. Teďko tam ty máš nějaký move, tak si hoď jenom v okolí. Teď už nemáš posti žádný. Jo. Jenom v okolí, jako se pohneš. Dva úspěchy dokonce. Jo, dobrý, tak to se spohnul. Prostě o 8 hexů dole, jako v tom, v rámci toho. Tak dobře. Jeden je mrtvej. Kde je mrtvej? Mrtvej je Lukas. Arnošt tam leží s vytýkacíma střevama, schovává se pod sutiny, aby ho Terminátoři nenašli. Raz, dva, tři, čtyři. Přiblíží tenhle ten Terminátor. Já zkusím ještě na vysílačce, která leží mezi náma, tak zahlásit. Už to uvnitř. No dobře. Aha. No já jako nic jiného dělat nemůžu, že jo? Jasný. Ale ty tady střílíš po něm a ty jsi zalez, že jo? Takže on se přiblížuje k tobě, ale bude po tobě střílet. Jo. Takže takto. Tyjo, žádný úspěch. Já na tebe nemám žádný úspěch. Je dobře. Ty to tam... No můžeš. Co děláš? První jenom chytnu vysílačku. Jo, jsme uvnitř. Come on. Pojď si na tu střelbu. You can do it. Ale teď už si dám quick aim aspoň. Víte, že ten server bude bránit té tisícovka a já tam budu sám. Možná ne. Ale jestli jo, tak bychom ti nepomohli. Takže... Záleží jak to Arnoš zmáčkne. Nicméně já jsem taky vystřel okolo, takže to prolítlo okolo něj. Takže já se obávám, že vyletím do vzduchu, tady prostě s těmnostkama. Hele, Michale. No.
Když procházíš nebo když nakoukneš do jedné místnosti, tak v té místnosti je nějaký vypadá jako člověk. Ale? Ano, ale je na první pohled divnej prostě. Je to prostě, jako jo, jakože sice vypadá jako člověk, ale na první pohled rozhodně jako to člověk, nebo je prostě divnej i těma pohybama a otočil jsem tebe tak jako hodně rychle, nebo jako tím způsobem, kam jdeš, tak se, protože ty si běžel, že jo, takže on se otočil jako fakt jako rychle tím směrem, kterým jdeš a zvednul blaster. A možno to nějak reagovat nebo rovnou? Počkej. Děláme to takhle. Můžeš na to reagovat. Tak zapadnu za nejbližší roh a tahám protitankový granát. Dobře. Nemám na něj čas. Co nahoře? Stále mrtvo. Na mě půjde palba teď. Jasný. To po tobě teď vypálíme. Tak jo, 2-4. Vypálím i po Michalovi. Po Garciovi. Seš v tom, jo? Seš v krytu. No, to jsem myslel tím rohem. Má, je to normálně trojkový kryt, prostě kus zdi. A dobře, že to je trojkový kryt. Zasahuju tě. Aj. Do jedničky. Nohy. A, sakra, s tím se půjde blbě dám. A to je to pořád trojkový kryt tam. A je to za 5, minus 3, takže za 2. Za 2. Oh. Pardon, minus jenom 2, protože on má průraz, takže za 3. Za 3. Jo, pokud to není kritikál, tak je to jako zranění. A nemá ten člověk tam jisté rakouské prvky? Ne, to nemá. Dobrý. A já si ale je to úplně jedno. A já si teďka musím hodit na ten, na suppression, že jo? Protože mi trefil. Já mám tady Kunis Under Fire. A jakou máme skupinovku? Bčko, dobrý. Žádnou. No já jsem tam sám, co? Mhm. Mhm. Tak tohle bude veselý, jo. Sám alone. Proti. A to se nedá pušnout, že jo? To je 800. On je to, to je 850. To se dá pušnout. Úplně správně. To bude do stresu normálně. Čestka akorát. Dobrý. Tak. Lukas, teda Arnošte. Hele, kolem mě už asi dupou plasteliňáci, co? No a blíží se ti tam i ten Hunter, co za chvilku bude nad tebou. Tak já se ještě jedno podívám na Lukase. Lukas tam je mrtvý na zemi. A cvaknu. Dobře, ještě Pepo. Prosím tě, já hodím pušku do jedné ruky a vysprintuju do toho tunelu. Jo. Dobře, chápu, chceš se tam pokusit dostat. No, já budu používat obě akce prostě na to, abych se posunul. Tak do toho, spíň to sakra. Já nevím proč, ale teď mám takový ten pocit, že ten Jack Smith vypadá jako Tom Cruise a teď tam... Moje mobilita je mizerná, naštěstí mám dobrou mobilitu. Takže já si budu... Když používám obě akce, tak můžu házet dvakrát, viď? Jo. Jo. Takže první. Úspěch, pušnu to a nic, takže první je s jedním úspěchem, takže uběhnu 3 hexy, takže 6 hexů na této mapě. A druhý. To je jeden úspěch a pušnu to.
Oska zdrhá. A to jsou dva úspěchy, takže 8 hexů na této mapě. A udělám. Přesně. Ty vole, to je úplně hustý. Každopádně ty uděláš takový ten fakt skok. Za tebou je výbuch. Otřes jako kráva. Kolem se to všechno hroutí, padají sutiny, to i kolem Garcy, jo, úplně. Tebe se ten stadion se na vás hroutí, jo. Mohla bych padnout obřími cihlem tomu ošklivému pánovi s blastrovou pistolí. Hele, no. Takhle. Michale. No? Na tebe něco spadlo na dvojku. Au. A něco spadlo na dvojku na Pepu. Ty se jmenuješ jak Pepu? Jack Smith. Jo, jasný. Na Smitha, na dvojku. A uděláme to tak. Je tam... Dvojka je torzo, což je dobrý. Jo, já vám nechci dát damage. Já jsem vám chtěl dát jako critical. Oj. Protože vás to prostě spadlo na vás sutina. Teď rovnou dva dead. Takže si... Prasklý srdce prostě. Můžete hodit. A nemůže nás padnout třeba jenom sádro kartonový obložení nebo tak něco. Kdyby spadlo na vás barák, tak... Tak si hoďte na to. Jo, my si to máme hodit. No, hoďte si. To je desítka. Skvělý 10. Taky 10? Nemůžeš to pušnout. No. To se nedá pušovat. Taky 10. Já mám dvojku, mě prostě žebra. Mám minus 1 do staminy a mobility. Barák. Kurňa. No tak Game Master může říct, že třeba tady to jako neto. Ne, jak mě to by se zabilo, je to drsný. Hele, Pepo, Smithe, když se doplazíš se sutinama, jo. Jakože se doplazíš sutinama, tam je ten server, který je tam zasypaný, kam se máš připojit, a vedle toho serveru leží Garcia. Má trubku v srdci, takhle. Něco prostě úplně. Prostě do prdele! Je tam ještě něco nebo někdo? Nevidím, já sutiny všude. Jo. Tak já jdu hledat ten... Já jdu hledat Sarah Revenge. Ne, on ho má u sebe, ten. Jo. Jakože no. on ho má připravený. Tak ho čapnu, hodím se ho pod ruky. Držím si ty žebra, plížím se k tomu... serveru. Hele, hoď si na tech. Já tech nemám, takže já si hodím čistou inteligenci. Jo. Naštěstí inteligenci mám C, nejsem úplný dement. Pušuj, dokud nebudeš mít mentální trauma. Není potřeba, mám tam rovnou úspěch. Ty jo, vidíš to, ty jsi to vzal. Takže, Arnold, tady je nějaký autoprogram. Zapojuješ to tam, spojuješ to tam. Už jsme ho naprogramoval po cestě. Install.exe. Ale vidíš, jak se zvedne nějaká sutina tam. Je tam pod tím prostě týpek. Kus terminátořího těla, jako hlavy, kus krvavý lidský. A snaží se jako dostat ven k tobě, mezi tím, co se to nahrává. Já myslím, že dám quick aim a full auto. Můžeš to dát? Tady žádný postih nejsou, jeď na tuhle vzdálenost. Sorry Michale, to prostě bylo simulát jednak. Ale dobrý, že to Pepa, dostali jste se tam. Jo. Procesory jsou svině, no. A říkám, tady nejsou žádný postihy, viď? Je ve stejném hexu jako ty, takže jeden. Pepa. Jeden, jo. No. Vidím ti. Vedle pravý Joshovy ruky se válí protitankový granát. Jo, teď mám v ruce tu pušku. Sežer tohle.
takhle tam z těch trosek trčí moje ruka s tím granátem. Tak, samozřejmě to budeme pušovat, protože nemáme žádné jedničky zatím. Ještě by prasklinou ve stropě mohl ten granát svítit ten prout, ten světlo. Takže prosím tě, Ondro, já mám celkem 2 úspěchy na kostkách a 3 úspěchy na nábojových. Takže 5. Takže jeden dolů za čistý zásah a 4 prostě extra. Jo. A puška je prázdná. Jo. Ne, ale... jo, je prázdná. Jako... není mrtvý. A vyplazilo se na tebe v podstatě to rozo bez těla a s ustřelenou kusem hlavy. Zaútočí na tebe klousem. To je hezký. Jde se nějak brádit při klousu nebo něco takového? Jo, svým skillem. Svým skillem? Já mu jakoby stahuji úspěchy. Mhm. Můj close není nic moc. Já mám jeden úspěch. Já mám taky jeden úspěch. A teďko nevím, co to znamená. Plichta. No to vím, že to je plichta, ale... tam možná jako podle toho, co znova házet. Většinou u her bývá prostě, že když je plichta, tak hází znova. Počkej, nebo většinou bývá v neprospěch útočníka nebo obránce, ne? Spíš. To je taky pravda. Takže já většinou znávám, že jako máš ta, že musíš překonat obránce. Já vím, že v nějakých tady těch pravidel, ale ne to, tak bylo, že prostě když je plichta, tak se hází znova. Počkej. Jo, pozor, mě to rovnou sežralo fast action, koukám. Každý ten... každý... ale zaútočil na něho v jeho kole, nebo ne? Ve svém kole zaútočil. Ne, ale tím myslím, jako, že až okolo dál, nebo je to prostě v tom samém. Jakože on kolo začal tím, že on se vyplazil, z toho. Řekněme v dalším. A Pepa vystřel. Dobrý, tak v tom případě, Pepo, tvůj úspěch mu eliminoval jeho úspěch. Jo. Jo. Takže zaútočil neúspěšně. Jo, tak on se k tobě doplazil, že jo, bez toho těla, prostě chtěl tě chytnout a ty... mezi tím tam naběhlo, že to je uploaded. Jo. Dobrý. Ty už můžeš umřít. Už můžu umřít. Já jsem přišel vo fast akci tímhle s tím. Takže já jenom jakoby udělám takový ten půl krok dozadu, sehnu se, čapnu ten AT granát, chytnu vysílačku a na all band. Sarax Revenge was successful. Dobře. A tady bych to střihnul. Tam se ozval jenom výbuch, který vlastně slyšeli, neslyšel nikdo docela daleko, protože tam jsou všude jenom trosky. Ale vir se začal nahrávat do systému a způsobil kolaps Annihilation Line. Ta ztratila jakoukoliv koordinaci a zastavila svůj pochod. Na nějakou dobu. Na docela dlouhou dobu. Nevyhráli jsme vítězství pro lidstvo, ale dodali jsme mu naději. Zde nešlo o vítězství pro lidstvo, ale o to, aby mohla být nějaký čas na to se skupit se. Naděje. Hope. Bylo čistě jenom o zpomalení, ale bylo úspěšný. Tím končíme dnešní sezení a finále jsme dokončili. Vyšlo to fakt náhodně, takhle hustě. Vidíte DC, že baři takhle mají pracují Side Squad.
Tak, já vám děkuju, hlavně vám děkuju, jak jste se chopili i toho suicide, celého té operace, že jste do toho šli tímhle způsobem. Myslím, že to bylo suprový. Susíde, susíde. Ano. Stejně nebylo bejo na cestu zpátky. Jako ty, ten kritikon mi jako přišel jako rozumnej, protože prostě na vás padla budova. Jo. Jako. Takže vlastně takže vlastně Alex zabil Michala. Vlastně. Jo, no. Ale já jsem trval na tom, aby jsme si tu baterku vzali, takže. No to je pravda. Takže jsme vlastně sebe vrátili. To je dobře, že jsme Joshua poslechli. Takhle to bylo epičtější. Kabum. Jo, no. Dobrý, hele, to bylo dobrý, to bylo dobrý finále a vy, co jste nás poslouchali, až doposlouchali jste se až do finále, tak nám rozhodně musíte dát follow, pokud nás ještě nefollowujete a like, pokud nelajkujete. Nelajkujete, tak to musíte rozhodně. Hele, a napište nám do komentářů, jak se vám tato sérka líbila. My teď připravujeme další věci, co vás čeká, nevím, další co věci. Vyjde dřív, nevím, co vyjde dřív, jestli vyjde tohle nebo jiná speciálka, takže. No, řekněte nám taky, co si myslíte, jak se vám zdá takhle, když jste si poslechli o pravidlech Twilight 2000, protože my jsme si je tady v té hře konečně vyzkoušeli. A nevím, jak ta ostatní, ale za mě velký dva palce nahoru. Jako na, dovedu si představit jejich použití na jakoukoliv v podstatě military hru, asi by to vyšlo. No, a nějakou tak snadnější, trošku víc survive military, teoreticky by si, myslím, že by se v tom dalo hrát něco jako Fallout, jo, úplně v klidu. A třeba by se v tom mohl hrát. Twilight 2000 by se v tom dal hrát, jo, jasně. Protože ten svět, který tam je načrtnutý, je velice zajímavý. Velice pomaličku, bohužel takový reálnější a reálnější, ale je to po, jakoby v té kupě, protože jako třeba to mám rád, nebo se mi líbí ten svět a všechno, že ve veškeré té kupě všech těch RPGček, všech těch různých fantasy věcí a science fiction věcí a tady to přináší reálný svět s reálnými problémy. Je tam třetí světová, ale žádná magie, žádný science fiction věci, veškerá technologie se vlastně zastavila někde kolem roku 2000, protože pak přišla válka, nic už dál nepokračovalo a tímhle to má aspoň trošičku nějaký ten něco jakoby navíc oproti třeba Falloutu, který je zase hodně science fiction, i když trošku jinak. To je nějaký retro science fiction. Ale je jako řeknu jednu věc, pokud máte fakt rádi military věci, tak není moc lepších pravidel nebo něčeho, co by se do tohohle nějak jako navádilo. Je to tak. Já ještě, když jsme byli u toho science fiction, tak jednu věc řeknu, co připravujeme. Bude to v pravidlech Mutant Chronicles, bylo by to asi na jednu hru a byl by to Judge Dredd pro dva hráče a hrál by Alex a hrál by s náma Matěj. Pokud se na to ještě pamatuje, ale my mu to připomeneme. To mu připomeneme. A byl by to Judge Dredd, taková polovyšetřovačka. No. Ale jo, vyšetřování tam nějaký je, tam se zločin. Kosičko vyšetřovačka. Kosičko vyšetřovačka, dvou soudců, jeden, prostě jeden v práci. Musíte najít ten barák, který potom vystřelíte. Ne. Škoda. Dobrá. Tak jo, tak díky Ondrovi za tady tu hru. Děkuju všem ostatním hráčům za fajn filmové zpracování tady tohohle survival terminátořího světa a myslím, že ten konec vyšel krásně. Bylo to opravdu jako ve filmu. Nevím proč, mi vždycky probleskly takové ty věci ze Zachraňte Vojny Ryana z toho konce. A těším se s váma zase na shledanou, takže příště, mějte se a čau. Čau.